Příjemný dobrý večer, vážení a milí posluchači, zdraví vás Vítek, posloucháte Svobodný vysílač. Jsme velmi rádi, že jste si pro nás našli čas, i když máte mnoho jiných starostí, teď v létě přece jenom člověk nemá příliš času poslouchat rádio, ale přesto jsme rádi, že nás posloucháte, ať je to třeba z živého vysílání, anebo záznamu, anebo z YouTube, popřípadě z našeho rozhlasového archivu. Řecká republika se rozprostírá na jižním cípu Balkánského poloostrova. Kromě pevninské části však Řecku patří více než 1400 ostrovů, které tvoří celou 1/5 rozlohy státu. Největším z ostrovů je bezesporu Kréta. Mezi další nejznámější ostrovy k rekreaci patří Korfu, Kefalonia, Zakynthos, Ithaki, Santorini nebo Penelopes, který se právě nazývá kolébkou civilizace. Řecko je jednou z nejhornatějších zemí Evropy, neboť z 80% pokrývají hory a kopce. Nicméně většina turistů přijíždí do země za mořem. Pobřeží se stovkami krásných pláží je poseto letovisky, ale stále tu můžeme narazit na klidnější lokality bez hotelů, kde se můžeme pohybovat mezi přátelskými místními obyvateli. Jedná se o oblast, ve které vzkvetla starověká řecká civilizace a proto je celá země poseta tisíci památek, které jsou rájem pro znalce historie. Řecko skýtá tolik lákadel, že při návštěvě budeme muset najít vhodný kompromis mezi obdivem historie, krásou moře a ostrůvků a řeckou kuchyní, plnou osvěžujících jídel a vynikajícího vína. A právě o Řecku si budeme dnes povídat v naší letní dovolenkové sérii pořadů na Svobodném vysílači v našem programu s řekyní, která už ale dlouhodobě bydlí v České republice. A my jsme si pro náš rozhovor našli takovou pohodovou hospůdku, i když ne řeckou, je to česká hospůdka, protože jsme v České republice, nikoli tedy, i když bychom rádi byli v nějakém z těch řeckých ostrovů, ale bohužel se nám to nepoštěstilo. Nicméně to nevadí, jsme takové v české hospůdce, kterou jsme si našli pro realizaci a vysílání tohoto rozhovoru. Takže u nás na Svobodném vysílači vítám Penelopu Cimprichovou. Lopi, vítej. Ahoj Vítku, děkuji za pozvání. Přeju dobrý večer všem posluchačům a jsem moc ráda, že jsi mě pozval, abychom se podívali na moji, nevím, jestli druhou nebo první vlastně, obě vlasti jsou pro mě moje vlasti, jak Česká republika, tak Řecko. Lopi, jak ty vlastně dlouho žiješ v České republice? No, já jsem se tady dokonce narodila. Pocházím z Ostravy, takže já jsem Ostravačka. Ale moji rodiče byli oba dva Řekové a tady bych možná mohla říct něco, co spousta lidí neví. Oni přijeli v době občanské války v Řecku. Ta byla v letech 46 až 49 a jak to tak někdy bývá, prostě se dvě strany v Řecku nepohodly a začaly proti sobě bojovat, což je velká škoda, protože důležitá jednota, jak všichni víme. No a moji rodiče, co se týče otce, ten byl vyloženě na té nesprávné straně, protože byl stoupil už v tom raném věku do komunistické strany a i do tehdejšího vojska. A můžu říct, že tak, jak tady nebo na západě byly takové ty čistky s těmi komunisty, tak tam to zase pro změnu bylo přesně naopak. Takže díky tomu, že byl hodně zmlácen policií a téměř vypustil duši, tak se rozhodl, že odejde, že tam už nemůže zůstat. No a moje maminka, ta zase pro změnu, ta byla úplně opačný typ. Její rodiče pocházeli, nebo její dědeček pocházeli z Kavkazského Ruska a ty byli na straně bělogvardějců. Takže já to mám z obou stran. A ty, je ale docela zase zajímavé, ony se protiklady přitahují, ale je docela zajímavé, jak z jaké příležitosti nebo z jakých okolností se vaši rodiče seznámili. No, oni... úplně na druhé straně politického spektra. No právě, že tím, že moje maminka zase pro změnu bydlela na hranicích tehdejší Jugoslávie, tak tam samozřejmě ti místní podporovali ty svoje partizány a začali být v nelibosti těch místních, kteří byli zase na té opačné straně, tak jim jednoho dne nezbylo, než aby se zvedli a odešli, překročili tu horu, oni byli přímo na úpatí jedné hory a na té druhé straně už byla Jugoslávie. Takže jednoho dne se zvedli a její sestra ještě říkala, na jaře musíme zasít. Načiže její tatínek ji říkal, to už nezasijem. A opravdu se tak stalo.
Jinak řecká komunita v České republice má asi dlouhou tradici, že je tu spousta takových těch potomků řeckých partizánů od dob právě druhé poloviny 40. let minulého století. Určitě, hodně, hodně. Tenkrát, myslím, přišlo kolem 12 tisíc lidí. Po pár desítkách let bylo tady asi 15 tisíc Řeků, no ale v roce 90. spousta odešlo zpátky do Řecka, protože se vytvořily nějaké smlouvy s Českou republikou a s Řeckem, kde se uznávaly odpracované roky, takže Řekové měli možnost se zpátky vrátit. Moje maminka teda se chtěla vrátit vždy, protože ona to nějak, jak bych to řekla, nevydýchala, že odešla tady. Ona pořád viděla před sebou tu jejich vesnici a ty lidi, kteří byli z té vesnice, a pořád to nemohla vydýchat, takže roku 90 se opravdu zvedla. A když byla ta možnost, tak odešla. To bylo 40 tam... let, to je docela dlouhá doba, člověk řekl, že je v pohodě. Ona, no, oni ti Řekové žili všichni spolu. Tak jak všichni ti migranti přijedou, tak hledají toho svého člověka. Já jsem taky šťastná, když přijedu do Řecka a slyším tam českou řeč. I když je mi ta řečtina blízká, tak pořád přijedu do Řecka, slyším Čechy a ráda se s nimi dám do hovoru a povídáme si. Je to úžasné. Tak i naši předkové, všichni, co tady byli, se spolu stýkali a měli společné schůze, aktivity, zábavy, oslavy. Prostě opravdu tohle probíhalo hodně, takže jsme v tom vyrostli. To je právě skvělé v rámci řecké komunity, protože o řecké komunitě se v České republice příliš neví. A to je právě ten důkaz, že řecká komunita se jaksi integrovala, asimilovala do české společnosti a fakticky nevybočuje ničím, nesnaží se vydobít jakási privilegia té menšiny, která tu přišla. Byli opravdu vaši rodiče rádi, že jim Československo tehdejší poskytlo azyl v rámci ochrany, že se nemuseli bát o ten svůj život v Řecku, proto přijeli do Československa. A v podstatě ta asimilovanost, ta integrace řecké komunity svědčí o tom, že my Češi opravdu máme rádi, když tu můžeme potkat různorodé komunity, různorodé menšiny, které ale nemají problém s tím, že žijí v jiné zemi a také se přizpůsobí, i když samozřejmě si mohou ponechat svou kulturu, tradice, zvyklosti, oslavy a tak dále. K tomu nikdo nebere, ale v podstatě nám v nic nevnucují. A to je právě to specifikum řecké komunity, stejně tak jako mnoho komunit další, o kterých se tady neví v České republice. A to bychom měli vyzvihnout právě, že to je to skvělé na rozmanitosti určitého multikulturalismu, ale právě s tou tváří, se kterou jsme tady žili už několik desítek let. No, to je pravda, protože moji rodiče byli opravdu vděční za to, že tady mohli přijít, že mohli pracovat. Vůbec nikdo ani neuvažoval, že by dostával nějaké dávky nebo něco takového. Naopak vlastně rodiče přišli jako nejchudší z nejchudších, protože neměli nic, měli jenom to, co si vezli sebou v rukách. A začali okamžitě pracovat, oba dva. A vzhledem k tomu, že jim to nestačilo, protože měli takové levnější práce vesměs a potom, když jsme se narodili ještě my s bratrem, tak to bylo ještě těžší pro ně. Tak každý z nich dělal ještě něco navíc k té práci. Takže moji rodiče, dalo by se říct, pracovali tak 12 hodin denně a bylo to pro ně úplně normální. A kdybych si náhodou chtěla někdy postěžovat, tak maminka mi vždycky řekla, a co by si chtěla? Vždyť je mír, vždyť je to úplně skvělé. Takže vůbec ani v nejmenším, že by si někdo na něco stěžoval nebo říkal něco špatně, naopak byli šťastní, že mohou pracovat a že mohou se postarat o svoji rodinu. A to je právě ten úžasný příklad toho, jak česká společnost ráda přijme jakékoliv další menšiny, pokud ta menšina nemá problém s námi, my nemáme problém s tou menšinou. Ale půjdeme-li k samotnému Řecku v rámci prvního tématu našeho rozhovoru. Řekové totiž prošli ve své historii mnoha uchvatiteli. Ať vlivu Makedonské říše, později se stalo součástí Římského impéria, poté Východořímské, později Byzantské říše. A do roku 1466 ovládla Osmanská říše celé pevninské Řecko a potom většinu ostrovů. Řekové ale v roce 1821 povstali a nezávislost Řecka byla Tureckem uznaná v roce 1829. Jaký mají Řekové vztah k dnešnímu Turecku? Spatřují v něm stále jakýsi symbol ohrožení v podobě Osmanské říše, o které Recep Tayyip Erdogan stále hovoří? No, já si myslím, že tady je hlavní problém v těch hlavních politicích.
protože neustále Erdogan, aby řešil svoje vlastní problémy, které má interní v tom Turecku, tak je řeší tím způsobem, že útočí na Řecko. Každou chvíli asi 6krát až 7krát denně přelítávají letadla. Já mám jednu známou na Rodosu a ta říká, že tam ty turecké letadla vidí pořád neustále. Útočí, nenechají ty lidi v klidu. To je zajímavé, a to vlastně létají v teritoriálním prostoru Řecka, Turkové. Ano, přesně tak. A Řekové jim to dovolí, řecká armáda? No, mě to taky překvapuje, protože si myslím, že to je ještě jedna z posledních armád, která v Evropě zůstala. No. Řekové ještě pořád mají odvody a chodí na vojnu. Myslím si, že to je tak správně. Přece jenom je tam hodně velká hranice a navíc je to i konec Schengenu. Takže mělo by to vypadat úplně jinak. Já zaprvé nechápu, jak si může dovolit vůbec Turecko nalétávat na Řecko tak pravidelně. 6krát až 7krát denně si myslím, že to je opravdu hodně. Lidi už rozeznávají ta letadla. Protože tam letí třeba dron v blízkosti Iránu a Irán si hned větší, nebo Američané hned větší, že jim se střelí nějaký dron, dokonce bez lidské posádky, a to je nějaký dron a tady normálně turecká letadla létají nad Řeckem a žádný problém. Aha. To je Evropská unie v podstatě. Já vůbec nechápu, že s tím vůbec nikdo nic nedělá. Vždyť jsou i spolu v rámci NATO. A Evropská unie jako taková by se měla jako první ozvat, že to nechce. A naopak, nevím z jakého důvodu, toto Erdoganovi je dovoleno. Co se týče těch obyčejných lidí, tak mi říkal jeden známý, že opravdu Turkové říkají, že Řekové jsou jejich bratři. Ale to říkají takový ty obyčejní, ty normální, kteří o to nemají zájem, aby se tam něco dělo nebo aby se něco řešilo. A já si myslím, že ani Řekové, oni jsou velmi bohostinný národ. Oni by se pro každého doslova rozkrájeli, když tam přijde, nebo aby mu pomohli, udělali pro něj něco. Takže já si myslím, že problém je zhora. Že to dělají hlavně ti politici a lidi, kteří chtějí vytvářet problémy, které neexistují, aby zakryli ty, které zakryt chtějí. Mm-hmm. Myslíš, že existuje nějaké rozumné vysvětlení, protože si Řekové nejsou schopní pohlídat vnější hranice proti proudění imigrantů do Řecka právě z Turecka? Vždyť těch vstupních bran, jako například Kypr, který je jenom kousek vlastně od tureckého pobřeží, tak tam zase není takový problém, aby se ty hranice daly pohlídat, ne? No, když mají takovou armádu, tak dobrou, vlastně Řekové jako jednu z posledních armád v Evropě. Já si myslím, že je právě problém v tom, že není zájem. Pokud by se chtělo, tak se dají ty hranice určitě uzavřít. Sice všichni operují tím, že je tam ta neskutečné množství ostrovů, jak si už sdělil na začátku, že je to těžké to hlídat, ale my přece nehlídáme všechny ostrovy, které jsou v těch mořích okolo Řecka. My hlídáme hlavně ty, co jsou na kraji, co jsou společně s Řeckem a s Tureckem, ale když se tak podíváš, tak vlastně Turecko okupuje i část Kypru. A nikdo se už dneska nad tím ani nepozastavuje. Já prostě nerozumím tady těmhletěm věcem vůbec. A myslím, to je jakási dohoda, ne? Toho Kypru, že Turecko vlastní polovinu a Řecko polovinu. Dlouho něco neřešili. Myslím si, že potom se nějakým způsobem domluvili. Ale je to, s těmi Turky je to opravdu složité, ale myslím si, že to je hlavně Erdogan, který potřebuje nějakým způsobem za prvé ukázat sílu a za druhé upozadit vnitřní problémy, které v tom svém vlastním státě má. Ale škoda je, že se proti tomu nepostaví Evropská unie, protože ty migranti by tam určitě nemuseli takhle plout, ale to je vlastně i jak s těmi hranicemi na Itálii, tak i s těmi hranicemi na to Řecko. Je to stejné. V Řecku tvoří turistický ruch pětinu ekonomiky a zaměstnává každého pátého Řeka. Řecká vláda chtěla napravit svou pověst pošramocenou uprchlickou krizí a aby zmírnila obavy turistů, tak před několika lety zahájila videokampaň na sociálních sítích s turisty, kteří ubezpečují, že na řeckých ostrovech je klid a nic se tam neděje. No a k tomu také přispěly útoky v turistických rezortech v Turecku, Egyptě, Tunisku. Takže turecká Antalya přišla v roce 2017 o polovinu turistů, Tunisko o 30%.
45% turistů, Egypt o 42% turistů. No a z toho výrazně začali Řekové těžit, všichni začali jezdit převážně do Řecka. Máme tu ale ostrovy ve východní části Egejského moře, ostrov Lesbos, masové nepokoje 19. července 2017, dále ostrov Kos nebo Chios, dále pevninské Řecko, hraniční přechody do Makedonie, Idomeny a tak dále, ale hlavně ty ostrovy. Snaží se hodně řecká vláda, aby se výskyt krimigrantů vyhýbal turistickým letoviskům a neobtěžovali ty turisty. Dbají na to Řekové až, řekli bychom, úzkostlivě? No, já si myslím, že na to skoro můžeme zapomenout, protože tady tyhle ty ostrovy opravdu přetékají těmi migranty. Já nemůžu ani říct, že to je nějaký uprchlík, protože to nejsou uprchlíci, to jsou normální migranti. A byla tam jedna moje známa, ještě asi před 3 lety jela na Kos, že si konečně uleví, uvolí a říká, že to bylo hrozné, že tam šli na pláž a kolem byly hromady tady těch migrantů a ona nevěděla ani, jak se má chovat, jak to vypadá s tou druhou skupinou, jestli, no, je to nepříjemné každopádně, když vidíš tu druhou stranu, která tam nepřišla na dovolenou, ale dívá se ti na každé sousto, které máš v ústech, i na to, že si tam ležíš v plavkách, je to opravdu hodně nepříjemné. Jo, doslova bych řekla, že tady na těchto místech byl ten turistický ruch zrušen. Ale naštěstí ve spoustě oblastí to ještě není. Jo, že tam je celkem klid a krásně. Lidi jsou opravdu, zase na druhou stranu, abychom neřekli, že by ty Řekové vyloženě nechtěli. Oni Řekové si sami užili té svoji migrace víc než dost. Čili oni, když vidí nějakého uprchlíka, tak se o něho opravdu snaží postarat. Jo, navíc Že oni neví ten background, to pozadí, v podstatě proč jsem ti migranté tak masové měří. No, celkem dost, na rozdíl od Čechů, oni mají přece jenom, musím říct, přestože Řecko miluju, tak mají horší vzdělání. Jo? Tady to vzdělání bylo úplně na jiné úrovni a oni věří tomu, co v té televizi se řekne. Jo? Myslí si, že to je pravda všechno, co tam sdělí. Samozřejmě těch pár už je unavených, nebo spousta už je jich unavených z toho, že prostě na svém poli nemůže nic dělat, protože tam má hromadu uprchlíků, ale celkově musím říct, že Řekové jsou hodně vstřícní a hodně se o ty lidi starají a je jim jich líto, jo, protože si myslí, že opravdu třeba měli nějaký problém. I když pár už se začíná, nebo i dost velká skupina se začíná probouzet, a která říká, že to je nějaké divné a že někde je ten zakopaný pes, něco je prostě špatně. Já si dovedu představit, že 2/3 turistů z České republiky, až se vrátí zpět do České republiky, do Čech, tak budou zase žvanit, že tu žádní nejsou, ať nevyvoláváme paniku, nešíříme antagonizmy, neštěpíme společnost. Ale jednou z hlavních věcí, z hlavních priorit, která je zajímala, než odjeli na dovolenou, tak bylo, jestli jejich rezort bude bezpečný a nebudou je tam obtěžovat černoši, Arabové, Afričané, prostě krimigranté. To je takové opravdu nechutné pokrytectví našinců. Řekové, protože to berou z první ruky, asi tak pokrytečtí nejsou, že? No, tam je, pravda je, že tam je třeba i velký problém v Aténách, jo, tam jich je hodně. Takže to hlavní náměstí Omonia, které jsem opravdu měla hodně ráda, protože to byl takový typický náměstí, kde se Řekové vždycky dali schůzku a sešli se. A je to pod Akropolí a bohužel to úplně obsadili takové ty různé kriminální živly, nicméně musím říct, že Řecko proti tomu se snažilo něco dělat, tak to snížilo tady tuhletu kriminalitu v této oblasti. Nicméně to, že tam jde blondýnka, nějaký takový z těch muslimských migrantů začne obtěžovat, tak to se bohužel taky stává, ale Řekové naštěstí tak celkem ještě reagují, jo, že nenechají tady tyhle ty lidi dělat to, co chtějí, ale nicméně vědí to, vidí už, že to je problém, že to je prostě skupina lidí, kteří mají úplně jiné hodnoty, chovají se jinak k ženám, k dětem, dokonce i k těm ostatním, je třeba aby se to rozšířilo, tady tahle ta informace ještě dál, ale myslím si, že už to jde, že spousta lidí už se probudilo. Do těch Aten se za chviličku vrátíme, vypravíme, ale na ostrově Chios například na přelomu října a listopadu 2016 došlo k násilnostem mezi Afgánci a Iráčany kurdského původu, které musela uklidnit pohotovostní jednotka, vyžádali si 3 zraněné běžence. Napětí panovalo i na ostrově Lesbos, kde migranté protestovali proti zdlouhavému azylovému procesu. Řecký ministr pro
migraci Yanis Muzalas měl dokonce tu drzost, že vyzval Evropskou unii k uvalení sankcí na státy Vyšegrádské čtyřky, které povinné kvóty odmítají a odmítali. Jaké jsou vůbec vztahy řecké a české vlády? Neutrpěly určité ochlazení těmito požadavky a výroky řeckého ministra? I když asi je samozřejmě rozdíl, stejně tak jako jsi říkala na začátku mezi těmi politiky, tak je asi rozdíl v politice a v diplomacii a v civilním rozměru běžných Řeků a běžných Čechů, tak tam je asi rozdíl než na té politické úrovni asi, že? Já si myslím, že tady ten politik asi chtěl ukázat, že s tím chce něco udělat, aby ukázal nějakou sílu, aby napadnul naše státy. Je to úplně zbytečný výkřik do tmy. Myslím si, že ho nikdo neposlouchal a doufám, že hlavně, že ho neposlouchala česká vláda. No, já jsem ho poslouchala. No, já si myslím, že je na čase, aby si tam udělali sami pořádek a nepřehazovali ten binec, co si tam udělali na nás. Jo. To si myslím, že je to podstatné a říkám to já jako řekyně původem. Takže si myslím, že je důležité, aby si svoje problémy řešili oni sami a nepouštěli ty lidi tam. Mají na to možnosti. Pokud by chtěli, tak už to udělali dávno. Vidíme sami dneska, když Matteo Salvini něco proti tomu udělá, že to jde. Že se chce, oni navíc mají opravdu armádu, i když i tu bych řekla relativně zdecimovali. Jo. Je otázka, my se bavili se synem, jestli schválně nezničili to, jak se dostaneme určitě i k té krizi, co tam je, jestli schválně nebylo to Řecko takhle zdecimováno, aby i tady tahle ta otázka tam vlastně proplula, že aby měli ty migranti takový volný vstup, aby to byl taky jeden z důvodů, kromě toho, že využiju té situace a skoupím tam všechno zadarmo. Počet migrantů, kteří připlouvali na řecké ostrovy v srpnu 2016, prudce vzrostl, zatímco v červenci 2016 tam dorazilo 2030 migrantů, v srpnu jich připlulo 3430. Vrací vůbec Řecko uprchlíky? Má na to nějaké mechanismy, kapacity? Protože Řecko na základě repatriačního procesu vrátilo 3. prosince 2015 do Pákistánu letecky skupinu běženců. Jenomže 30 z nich, včetně posádky, zakázali pákistánské úřady opustit letadlo. A tak se museli opět vrátit do Řecka. Pákistánský ministr vnitra Nisan Ali Khan se vyjádřil, že bude sice respektovat tu dohodu o repatriaci tisíců Pákistánců, jenomže je prostě nechtějí zpátky přijmout, no a tak se museli do toho Řecka vrátit. Takže má vůbec Řecko nějaké nástroje k vracení těch uprchlíků? Já si myslím, že v prvé řadě hlavně nechce, ale tady je velmi důležité to, co jsi řekl, že pakistánská vláda nechce svoje vlastní lidi. Oni je nechtějí a my je tady máme chtít. Co to je za lidi, že je tam nechtějí? Jak už to samo o sobě vyvolává takové důležité otázky a my bychom se nad tím měli opravdu seriózně zamyslet, protože ty lidi musí být hodně špatní, když je tam nechtějí. Totiž my si pamatujeme na olympijské hry a to se právě dostáváme do těch Aten, pořádané v Řecku v roce 2004. To vlastně bylo 2 roky po přijetí eura, že? Euro bylo 2002 a olympiáda 2004. Ty olympijské hry byly s velkou pompou prezentované jako výkladní skříň Řecka. Hry tehdy vyšly řeckou vládu na závratných 16 miliard dolarů. Vzpomínáme si na řeckého gymnastu Tampakose například, který za své představení na kruzích získal zlatou medaili. Ovšem ta situace se dramaticky mění. Sportovní olympijská hra Galaci na předměstí Aten našla pochátrání nové využití, protože v ní našlo střechu nad hlavou kolem 4000 uprchlíků, ale uprchlíci jsou také ubytováni v hale pro taekwondo na jeho východě Aten nebo ve stadionu pozemního hokeje nedaleko bývalého letiště Elinikon. Ono se tady vůbec neví, možná i záměrně, jestli se v Řecku ti uprchlíci hromadí, nebo jestli skutečně Recep Tayyip Erdogan dodržuje ty dohody a nevpouští je do Řecka, i když jsme viděli před několika měsíci masové nepokoje na hraničním přechodu Idomeni z Makedonii, jak se masa násilnických uprchlíků házejících šutry a zápalné láhve po policistech chtěli dostat násilím do Makedonie a dále do Evropy. Ta situace v Řecku s těmi migranty je jaká, kdybychom to měli závěrem tady tohoto tématu nebo okruhu zhodnotit? No, Řekové si myslí, že chtějí hlavně do toho Německa. Proto oni zpátky určitě nepůjdou. Údajně
říká se to, neví se, jestli je to na jistotu, že 3 lidi musí zaplatit 10 000 euro, aby se do toho Řecka dostali. Čili když zaplatí 10 000 euro, tak potřebují mít z toho nějaký výsledek. A do toho Německa chtějí všichni. A Německo už samozřejmě nemůže mít tak dalece otevřenou náruč, jako mělo na začátku, takže jsou ty procesy hodně zdlouhavé, ale zpátky nikdo neposílá. Jasně. Takže to je takové vákuum, taková bublina. Mimochodem, řečtí poslanci v úterý 9. ledna 2018 změnili 100 let starý zákon, který dával islámským duchovním právo rozhodovat rodinné spory podle práva šaria. No a jejich pravomoc výrazně omezí, protože verdikty islámských duchovních mohou nově zvrátit řecké soudy. Nevychází tedy řecká vláda vstříc islámské lobby, prostě už kapitulovali. Opravdu nechápu, proč si to Řekové nechají líbit, nebo že si to Řekové nenechají líbit, protože 96% Řeků vyznává řecké pravoslaví, to znamená řecká ortodoxní církev, náboženství je v Řecku asi poměrně silné. To lidem skutečně nevadí, to, co odhlasovala vlastně česká vláda? No, tohle to nevím ani, jestli to vůbec vědí, abych pravdu řekla, protože přiznám se, že jsem o tom ani neslyšela, že by takhle povolovali zákony, šaria a podobné věci. To si myslím, že ani nikdo nebude vědět a bohužel ty mainstreamové média, ten hlavní proud, tam se nic takového nedoslechnete. Jo, a to si myslím, že je taky další problém. Samozřejmě, že by jim to vadilo, protože Řecko je silně věřící stát. Ty lidi opravdu tam věří hodně. To pravoslaví je tam velmi silné. Tam, když se podíváte, tak jeden z nejdůležitějších svátků v roce jsou Velikonoce. Vlastně, kdy se jedná o na nebe vstoupení Ježíše Krista, to se celé Řecko je v pohybu a rodiny se vracejí domů, aby tento svátek oslavili, čili pro ně ještě dnes je běžné, že ne běžné, je to normální, že přijdete svědčit k soudu a můžete si vybrat, jestli chcete svědčit na Bibli, anebo jenom tak, jako politicky. Jasně. Takže ten rozdíl tam je a když přísaháte na Bibli, tak máte pro ně větší váhu. Protože pokud jste věřící a přísáháte na Bibli, tak si prostě nemůžete dovolit říct něco jiného, protože všechno má svůj význam v tom životě, to, co člověk dělá a jak se chová. A pokud by přísahal křivě, tak by to brali, že by se mu to fakt vrátilo. Opravdu. My jsme migrační krizi doprobrali v podstatě všechno kolem ní. Slyšeli jsme od Penelope Cimprichové, jakým způsobem zprostředkovaně i od jejich kolegů, od jejich známých Řeků, kteří přímo bydlí v Řecké republice, sídlí třeba i na ostrovech, vidí turecká letadla, která nalétávají do teritoriálního vzdušného prostoru Řecka a tak dále. Ta situace je skutečně neutěšená i v rámci migrace. Nicméně to by bylo vše k tomuto tématu. My si zahrajeme písničku a po ní se podíváme i na další témata. Trošku lepší, řekněme volnější, i když třeba finanční krize, do které se pustíme po písničce, příliš jaksi zábavy neskýtá, ale je potřeba to dořešit. Tady Penelope Cimprichová, která se narodila tady v České republice, její rodiče jsou Řekové, oba dva, je naším hostem, provází nás dnešním večerem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek a po řecké písničce se podíváme i na další témata. Hezký večer. Penelope Cimprichová, která se narodila v České republice, ale jejíž rodiče, oba dva rodiče se narodili v Řecku a migrovali vlastně do České republiky na začátku 50. nebo na konci 40. let minulého století za dramatických, velmi dramatických okolností. Pokud jste přišli k vašemu rozhlasovému přijímači později, tak si určitě první část poslechněte, protože ty okolnosti, které doprovázely jejich přechod do Československa tehdejšího, byly opravdu velmi dramatické. A to opravdu svědčí o tom, kdo vlastně může prohlásit, že on je ten uprchlík, který opravdu hledá azyl a hledá ochranu v jiné zemi. Tady Penelope Cimprichová je hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek. V minulém vstupu jsme probrali všechno kolem migrace a půjdeme se podívat na finanční krizi, protože když přejdeme k tomu dalšímu tématu, kterým je finanční krize v Řecku, ale možná bychom se měli zamyslet nad tím, proč se Řecko tak zadlužilo, protože v Evropě se rády šíří informace, jak si Řekové žijí hrozně nad poměry na úkor jiných států Unie. Myslíš, že je právě to
tohle jedním z důvodů, proč zadlužení Řecka dostoupilo až do těchto krizových scénářů? No, mě by samotnou zajímalo, kde vlastně ty dluhy, proč začaly, z jakého důvodu, protože si myslím, že nebyl důvod vůbec tady s těmito dluhy začínat. Řecko mělo určitou turistiku perfektní, mělo výborné zemědělství, čili bylo soběstačné ve všem. Tak je otázka, kde to začalo, ale obávám se, že to začalo s těmi socialistickými vládami, protože pokud já si dobře pamatuju, říkala mi jedna paní, že v době, kdy začínaly pravicové vlády, nebo kdy, původně byly pravicové vlády. A tenkrát se říkalo, když šel někdo do politiky, tak tam šel jako bohatý a vracel se jako chudý. A já jsem vůbec tomu nerozuměla, protože já jsem viděla to, co se děje tady. A vůbec jsem nevěděla, o co jde. A to znamenalo, že ty lidi, aby si mohli dovolit jít do politiky, museli mít takové finanční zázemí, aby to zvládli finančně celé to období. Oni z toho neměli žádný užitek nebo nějaké výhody finanční nebo dotace nebo cokoliv. To vůbec ne. Naopak se museli o sebe postarat finančně. A byla to taky taková věc ctí, že pro ten stát mohou něco udělat. To byla obrovská čest, že můžou pro ten stát pracovat a něco pro něj udělat. Takže když někdo opravdu šel do politiky a i když se vrátil jako chudý, tak byl hodně, jak bych to řekl, vážený, ctěný ten člověk. Jo, a potom začaly ale ty socialistické vlády. Ono totiž po té občanské válce v Řecku bylo takovéto období nepříliš demokratické. V roce 67 dokonce byla řecká junta, byli černí plukovníci, to bylo až tak do roku 74, ale pořád žádné zadlužování nebylo. A potom, jak začaly ty různé vlády, tak myslím si, že to začalo s těmi socialistickými vládami, které se opravdu rozpřáhly a dávaly prostě takové peníze i za něco, co si myslím, že nebylo úplně v pořádku. Setkala jsem se dokonce i s tím, že mi říkali dva zaměstnanci banky, kteří měli tenkrát 49 roků, a že pracují už 30 let a že před 30 lety s bankou podepsali, že po 30 letech půjdou do důchodu a že uvažují nad tím, že do toho důchodu opravdu půjdou. Takže pár takových excesů se tam opravdu vyskytlo a mě to překvapovalo, ale naštěstí si mysleli, že jsou ještě relativně mladí, tak půjdou později. Nebo mi to říkal i jeden policista, měl 45 roku a říkal, že když nepůjde teď, tak musí jít až v 55 letech. Takže nešel, protože měl rodinu, měl děti, musel se o ně postarat a z důchodu by nevyžili. Takže díky tomu se to takhle protahovalo. A myslím si, měl jsem takový pocit, jako kdyby to bylo udělané na schvál, aby se to Řecko na schvál zadlužilo, když nemělo vlastně vůbec důvod. No k tomu zadlužení potom se dostaneme. To je velmi zajímavá kapitola právě od toho roku 67, od té armády, která převzala vlastně moc na několik let a vlád kolem Karamlise, kolem Papandrea a tak dále. Ale další objektivní skutečností je, a to bych se tě rád zeptal, že Řekové vlastně nepodepsali příměří s Tureckem, tedy formálně jsou stále jaksi ve válce s Tureckem a tím pádem mají v poměru k HDP velkou armádu a zbraňové systémy. Ale jak se takového stavu dopracovali? Protože západní země Řeky nutili, aby od nich koupili předražené zbraňové systémy, letadla, lodě, já nevím co všechno. A po čase tito západní partneři takzvaní začali Řekům spílat, že investují příliš mnoho peněz do armády na úkor jiných, třeba sociálních oblastí a tak dále, a že se tím tak zbytečně zadlužují. Ale na to, že předtím ty Řeky vlastně donutili nakoupit zbraňové komplexy od jejich takzvaných západních partnerů, které ale byly několikrát předražené ty zbraňové komplexy, tak na to už ti takzvaní západní partneři rádi zapomněli. Takže jak je to vlastně s řeckou armádou? Museli Řekové kupovat německé polofunkční ponorky za trojnásobek ceny, kterých se Němci rádi zbavili, nebo to kupovat nemuseli Řekové? Pravda je, že ta korupce tam asi byla. Jo, ta byla velká, ta si myslím, že hodně napomohla i tady tomuto zadlužení. A Řekové dříve měli 3% z HDP, dávali
na obranu. Takže oni opravdu měli relativně vysoké procento, ke kterému jsme se tady třeba vůbec nedopracovali. Bylo tuším 8%, to bylo poměr k HDP. Dokonce až 8, mě někdo říkal kolem 3, takže už i tak mi to připadalo, že to je dvakrát víc než tady, ale je pravda, že pokud nakupovali všechno podstatně dráž a o tom se taky mluvilo, tak z čeho to měli brát? Na druhou stranu jako tam byla výhoda toho, že ty Řekové pořád tu armádu měli a že to tam existuje a že to tam je. Ale je otázka, jestli tím, že nejdřív jim umožnili, aby se zadlužili a pak jim zase sdělili, že tak to ne, že by to měli snížit tu ty výdaje na tu obranu a na tu armádu. Já se obávám, že právě není zájem na tom, aby ta řecká armáda byla dobrá a kvalitní, protože je právě tam na tom rohu s tím Tureckem a mohla by zabránit eventuálně, pokud by se dostal k moci ten správný člověk, tomu průniku těch migrantů různých a podobných situací. Ohledně toho zadlužení Řecka, tak třeba další věc. Siemens stavěl v Řecku dráhy, moderní dráhy, vlakové dráhy s digitálním systémem, po kterých ale ještě v životě žádné vlaky nejezdily. A to Řecko muselo také krvavě zaplatit. Dále největší přístav Pireus v Řecku je pronajatý na dalších 100 let Číňanům, čili Řecko za to inkasuje sice nějaké peníze z pronájmu, ale je to jenom setina, než jaký by byl zisk v případě, že by Řecko obsluhovalo tento přístav samo. Víš o těchto věcech něco třeba? Tak o tom Siemensu jsem jenom takhle něco z dálky zaslechla. Jo. Každopádně přiznám se, že tady nevím, neslyšela jsem, i když jsem se zeptala, takže není tam příliš informovanost o těchto těch věcech. I když se to doneslo i my tady v České republice, že tam nějaký problém vzniknul a že to dokonce skončilo až u soudu. Ale co se týče těch Číňanů v tom Pireu, tak původně jim Řekové pronajali jenom určitou platformu, nějaký úsek. A samozřejmě je to na 99 roku, je to na hodně dlouho, takže je otázka, co ti Řekové z toho mají. Ale říkali, že to nebyl celý Pireus. Nicméně nyní jsou otevřené další oblasti toho Pirea a vypadá to, že opravdu, jak říkáš, doslova za hubičku dostanou i ty další části na to, aby tam mohli dále provozovat svůj biznis právě Číňani. Ono totiž to znamená, že přes Řecko by probíhala hlavní brána produkce čínského zboží do Evropy. Jednak je to přes Rusko, to je jakoby jedna cesta, ale tam samozřejmě to brání embarga, že jo, tak dále, to není příliš pohodlná cesta. Potom je to Suezský průplav do Hamburku, ale oklikou, to je jakoby další trasa, tak druhá trasa. A hlavní tou nejkratší trasou, tou třetí trasou, bránou, je právě Atenský průplav a řecký přístav Pireus. Takže vlastně Číňané vedle toho řeckého přístavu Pireus Číňané spolufinancují železnice a dálnice vedoucí směrem přes bývalou Jugoslávii až nahoru do Rakouska a do Německa. Čili si takto vlastně Číňané zajišťují perfektní průjezd a průchodnost exportu svého zboží do Evropy. Nicméně, jaký je tady vliv Číňanů v Řecku? Skutečně tam skupují kde co? Protože přiznejme si, Řecko je skorumpované, probíhají tu klientelistické vazby, takže zabakšiš několika stovkám úředníků a politiků ve srovnání se ziskem, který z toho Číňané mohou mít, tak proč by to zase Řekové neudělali, že ta část, která z toho něco má. Jde právě ten Pireus, že vlastně doteďka nebo do nedávna tam měli tu jednu část a bez problému se řeší větší oblast toho Pirea, aby to měli všechno ty Číňané. To znamená, že jde vidět, že Číňanům to vyhovuje, že opravdu jim to nestačilo, to množství, které měli, a že se použije celý přístav na to, aby Číňané mohli tady dovážet ty svoje zboží. To je to smutné, ale je to tak, protože když si představím, co tam všechno bylo v tom Řecku, jaké věci tam byly a dneska už tam nejsou, tak je mi opravdu smutno. Řecko dokonce zprivatizovalo svoje letiště a už ani nevlastní letiště. 14 strategických letišť ovládl německý Fraport. Takže letiště na Korfu, Rodosu nebo druhé největší letiště v Soluni, všechno mají Němci. Přístav Pireus ovládli Číňané, Němci Řeky donutili odkoupit jejich polofunkční předražené ponorky za trojnásobek hodnoty. Řecké HDP v poměru k armádě činí 8%. Teď se Řekům vyčítá, že utráceli moc za armádu, přičemž Řekové nepo
podepsali mír s Tureckem, čili jsou stále v jakémsi válečném stavu s Tureckem. Patří Řekům vůbec ještě něco v Řecku? Protože to vypadá tak, že ti západní jestřáby právě, že dostali Řecko na kolena tak v rámci toho zadlužení, že teď vlastně Řekové musí rozprodat kde co vůbec. No, těm západním, já, takzvaným partnerům. Nejenom to, ale vlastně ono se rozprodává všechno za doslova za pakatel. Já vůbec nechápu, jaký to má význam. Přečetla jsem si nedávno zhodnocení od naší ekonomky Markety Šichtařové, která psala, že v roce 2008 byl dluh 109% HDP v Řecku a po 10 letech byl 180%. Takže když to nepomáhá, proč se to dělá? Prostě Tsipras, který se vlastně dostal k té moci, tak zneužil tu situaci, která byla, nebo nechal si ji nadiktovat od Německa, přestože s tím lidé nesouhlasili. Já správně neměl dovolit tady to, co dovolil. No, no. Teď dokonce podle nejnovějších statistik Francie mám takový pocit, že je nejzadlužnější zemí Evropy. Jsem četl kdesi, to znamená, že předčila i Itálii, i Řecko, i Španělsko. Prostě Francie je nejzadlužnější zemí Evropy, což už samo o sobě docela dost vypovídá. Ale když se podíváme trochu do té historie v rámci toho takzvaného zadlužení Řecka, které si zmínila, zavládly takzvané vojenské chunty nebo vlády plukovníků 67 až 74, jak jsi zmínila. Tak tam nebylo zadlužování, to no začalo právě, až to potom. Se k tomu chci dostat. Tak tady by člověk právě čekal, že vojáci a důstojníci budou utrácet za pěkné nové zbraně, ale kde pak plukovníci moc neutráceli. No a potom vlastně následovaly první dvě demokratické vlády konzervativce Kostase Karamanlise, které se držely rozpočtové kázně, ale skutečným otcem zadlužení byl socialista Andreas Papandreou. Paradoxně ekonom, on byl ekonom, dokonce byl absolventem Harvardské univerzity s titulem PhD. Jak Andrease Papandrea vnímají Řekové, kladně nebo jako někoho, kdo uvrhl Řecko do té dluhové spirály? No, tenkrát byli šťastní, protože se trošku zlepšilo školství za jeho vlády a navíc ty lidi měli opravdu peníze, měli více peněz než předtím. Já si to pamatuju, i když jsem byla v Řecku, ten rozdíl prostě od té vlády, co byl on, hodně to tam vyrostlo, bylo vidět, že už mají ty lidi domy, že je tam rozvoj. Ty peníze do toho státu opravdu šly, ale myslím si, že nebylo třeba tak rychle do toho jít. Z jakého důvodu? Protože vlastně projídali to, co mělo být v budoucnu. Takže v té době oni samozřejmě Papandrea chtěli, ale teď je otázka, když on přišel z té Ameriky, jestli to opravdu nebyl účel, aby byl oblíbený, aby ho dále volili. Prostě jde to vidět, že to jde všechno ruku v ruce, protože ty peníze se stejně musí zaplatit. Už to, že platíme úroky za ty dluhy, už to je samo o sobě těžké. Ano, neplatíme vlastně dluhy, ale platíme jenom úroky z nich. Přesně. Ještě jsme se nedostali k těm dluhům. No. To, jak právě řekl Jiří Paroubek, že dluhy se neplatí, on to myslel tak, že se platí pouze úroky a teď by to všichni pravičáci dali sežrat. On to vlastně myslel tak právě, že platí se úroky a ještě jsme se nedostali k splácení těch samotných dluhů. Ale chudé Řecko tehdy nedokázalo vybrat takové množství daní, tak začal Andreas Papandreou prodávat státní dluhopisy a tomu vyneslo ohromnou popularitu. Byl třikrát zvolený dokonce tak, že získal absolutní většinu v parlamentu i po roce 1993. Jenomže státní dluh se za tu dobu více než zčtyřnásobil. Takže se možná vracíme okruhem k té mé první otázce. Zda skutečně Řekové neměli vyšší životní úroveň, než co mohla reálně ta řecká ekonomika snést? V té době určitě. To si myslím taky a byla to škoda, protože vlastně úplně zbytečně zadlužil ten stát. Z jakého důvodu? Ty lidi byli zvyklí na to, co měli předtím. Kdyby to šlo pomalu, ten vývoj, tak možná by měli určité věci později, ale to přece vůbec nevadí. Není třeba, abych najednou měla dvě auta a tři domy. Mně stačí, každý z nás si vždycky lehne jenom do jedné postele a dá si jeden talíř jídla nebo dva talíře, víc nesní. Takže o co tady jde? Tady nebylo tohle to až tak dalece nutné. A navíc ale lidi, jak říkám, oni tam byli přece jenom trošku jednodušší, jo, ale co se týče té práce, opravdu pracovali. Já, co jsem zažila přímo tam, já jsem se zděsila, já jsem tam
tam přijela vlastně v době, kdy mi bylo 18. Já tady měla úplně úžasný život. Navíc jsem byla vášnivá čtenářka, tak jsem si četla, prázdniny jsem zrovna měla. Tady pohoda, klídek a teď přijedu tam a moji bratranci a moje sestřenice všichni pracovali na poli od rána do večera. Celé prázdniny, oni prostě vůbec neměli žádné volno v neděli jedině. To byl jediný den. Já jsem byla úplně v šoku, já jsem byla tak šťastná, že žiji tady, že si to ani nedoveš představit. Opravdu, bylo mi jich hodně líto. Pracovali úplně nelidsky. A to bylo kdy zhruba? V jakém období? To bylo v roce 76. Aha, to byl vlastně Carmen Lewis. To tam ještě pan Drew nebyl. Právě tenkrát já jsem byla v šoku, jak oni se mají špatně, ale když jsem potom přijela po těch dalších 10 letech, to už myslím, tam byl Papandreou, tak už jsem viděla ten rozdíl, protože tím, jak jsem tam nejezdila pravidelně, já jsem si to ani nemohla dovolit, a teď jsem tam přijela, najednou ten rozdíl, si říkám, no, ty lidi se mají nějak dobře, tady je to perfektní, taky si myslíš, jak se mají dobře, ale to neznamená, že nepracovali, pořád dřeli na těch polích, pořád pracovali těch 12 hodin denně, určitě přes od toho března do toho října museli. Jo, z extrému protože, do extrému. No. Ale měli se líp, dostali za ty věci, co vyrobili, nějaké finance, dneska už to zase takhle není, už je to někde jinde. Co se týče té finanční krize, tak například ve čtvrtek 4. února 2016 vypukla v Řecku 24-hodinová stávka na protest proti připravované reformě sociálního zabezpečení, kterou požadovali mezinárodní věřitelé. Toho pochodu se účastnilo asi 20 tisíc stoupenců odborů, dále dalších 10 tisíc lidí, včetně tisícovky právníků, lékařů, umělců, prostě všechny vrstvy obyvatel. A všem vadí, že si mají připlácet na sociální pojištění a navzdory tomu očekávat nižší penze. Dále se měly snížit dotace zemědělcům, kteří tvoří elektorát opoziční konzervativní strany Nové demokracie. Když se podíváme nejprve na ty penze, kdy Řekové odcházejí do penze, jak jsi zmínila, a kolik vlastně dostávají, tak kolik vlastně Řekové dostávají a kdy odchází teď tedy do té penze, pokud máš nějaké informace od Řeků? No, teď se odchází do penze, pokud máš odpracovaných 40 let, tak můžeš i v 62 letech. Ale pokud nemáš, ale myslím tím opravdu odpracovaných, to neznamená, že pokud nepracuješ, tak to období, že se počítá, jako že si odpracoval, v žádném případě. Takže vzhledem k tomu, jaká je tam nezaměstnanost, jako 18 až 20% lidí, opravdu 2 miliony lidí nemá práci. To je hodně těžké. Oni i kdyby chtěli pracovat, tak se k tomu číslu prostě nedopracují. A v 67 letech, když teda nemáš těch 40 let odpracovaných, tak v 60 letech můžeš dostat takový základní důchod, úplně takový ten nejnižší, je to asi kolem 280 eur, jo, nějaká taková částka to bude. Takže to není zase taková hitparáda, jak se u nás vykresluje, Řekové si žijí na ty poměry. Ono se totiž říká, že řecký důchodový systém byl financovaný také z půjčených peněz, byl mimořádně štědrý, umožňoval odchod do předčasného důchodu za velmi výhodných podmínek, ale aktuálně se ty podmínky tedy dramaticky snížily, co se důchodů týče. Je to tedy tak, že v podstatě je to téměř shodné s naším důchodem. Pokud tedy... Oni dokonce 12krát snížili důchod. Upozorňuji, 12krát, jak začala ta krize, čili oni de facto snižují pořád dokola. A všechny ty výhody, které byly, ty už jsou pryč. A dokonce i ty důchody se hodně zmenšily. Průměrný důchod dneska bude asi kolem 400 eur. Jo? Jsou samozřejmě zemědělci a těch je tam hodně, kteří mají ještě méně. Jsou zase někteří, kteří mají více. Jo, ale opravdu dneska už ten důchod není až tak zajímavý, jako to bylo dříve. Dříve dokonce musím říct, co se mi taky líbilo, že byly třeba i ten, jak tady býval ten 13. a 14. plát, tak to oni měli taky k tomu důchodu takové přilepšení 13. 14. důchod a podobně. Takže to bývalo, ale ono to se odvíjelo od toho, že to bylo k platu, tak se to dávalo i v tom důchodu, aby ty důchodci na tom byli podobně. Myslím si, že by to bylo správné i teď, kdyby to tak bylo, ale nejenom tam, všude. Že to byl ten výsluhový systém, to znamená, že pokud člověk pracoval, měl tyto 13. a 14. platy, tak se to odrazilo i do těch důchodů. No, že to brali, že by to mělo být i u toho důchodu, ten 13. a 14. plat. Byly tam nějaké pomoci, opravdu. Jasně. Myslím si, že ten důchodový systém byl určitě štědřejší než tady. Ale nicméně to už je dneska pasé. Dneska opravdu, jak jsem říkala, 12krát se snížili důchody.
úspory za tu dobu a je to už někde jinde. Ti, co pracují, ty ještě mají nárok mít nějaký slušnější důchod a to se mi tam líbí, protože tady třeba v České republice jsem se někde dozvěděla, a to mi vyrazilo dech, že člověk, který nepracoval celý život, tak dostane průměrný důchod. Jo, to jsem vůbec nepochopila, s jakým právem. Když, tady je kladen určitý důraz, myslím, že třetina důchodu na tu takzvanou výsluhovost, to znamená, že pokud člověk pracoval, tak má nárok na vyšší důchod s ohledem tady na plat, který definoval vlastně tu jeho profesi v minulých 40 letech pracovaných právě. Jo, ale je pravda, že to rovnostářské hledisko takové, jo, že je to téměř stejné až na nějakých 2-3 tisíce, tak je tady více zohledněné v Čechách. To je pravda. V Česku. Tam je výhoda v tom, že se už klade důraz na to, kdo co pracoval a pokud má těch 40 let, tak je určitě na tom líp, podstatně lépe než člověk, který prostě nedělal. Ještě před písničkou se podíváme na zemědělství. Co se týče zemědělství, jak je to s umělými hnojmy a různými úpravami třeba v mase, protože od mnohých lidí vím, že maso tam chutná skutečně jako maso, žádné náhražky, ovoce, zelenina, také prvotřídní kvalita, brambory, také velmi kvalitní, lahodné. Je tam výrazný rozdíl mezi kvalitou potravin u nás a v Řecku, kdybys to měla porovnat. Ty tam jezdíš, takže no, máš to srovnání. Nedávno si tam byla. Musím říct, že se vždycky těším, jak si pochutnám na ovoci. Je to úplně, jak ta šťáva teče. Ale i tak mám pocit, že po těch 30 letech se to taky trošku zhoršilo, že to taky není úplně ideálně, i když oproti Evropské unii určitě pořád je to skvělé, ale nemůžu říct, že by lidi nepoužívali umělá hnojiva. Samozřejmě musí, protože by neobstáli v tom dnešním systému. Ale není to až tak hrozné, bych řekla, jak v těch ostatních státech. Co mě překvapilo třeba na Krétě, tam mi říkali, že ještě v roce nějaká místní kréťanka mi říkala, že v takových těch 70. letech Kréta byla celá zelená, protože vůbec nepoužívali pesticidy v té době ještě. A že tam postavili sochu nějakému Holanďanovi, který jim přinesl, ne, že dělají pesticidy, teď mi to vypadlo to slovo, že pěstují ty ovoce ve skleníkách. Slovo skleník mi vypadlo, takové jednoduché slovo. Takže ve sklenících. No a mají tam nějakou suchu a tak jsem si říkala, že to je škoda, protože si myslím, že pořád je lepší, když to ovoce vyroste pod tím sluníčkem, než takto. Já se docela divím, proč je vlastně výhodný skleník v Krétě, kde, kde sluníčko je celkem 3/4 roku. Tím, jak tam už není ta zeleň, tak to tam opravdu pálí to sluníčko hodně na těch pár oblastí, kde se pěstuje. A to je ta nevýhoda. Tak jsem si říkala, že celý ten systém, který přišel tou chemizací, a tím je opravdu špatně. A ještě jednu věc bych chtěla říct, co se tam taky udělalo špatně díky Evropské unii, je to, že lidem naslibovali za to, že vykácejí olivovníky, tak jim za to dají nějaké peníze. Jo, že úplně neskutečně teď, jak říkám, že oni si to asi nedokázali spočítat, nevěděli, tak spousta jich to udělala. To byly ty dotace, které vlastně Evropská unie dává, aby si zrujnovali vlastní zemědělství. Ano. Dříve jsem tam vydávala bavlník. Tam byl krásný průmysl pletařský, protože ten bavlník, ten tam byl úplně úžasný. Já si pamatuju dodnes, jak jsme tam přijeli poprvé, já se dívám, co to je za rostlinu, říkají bavlník. A opravdu byly úžasné materiály, všechno oblečení, to byla bavlna, ne jak dnešní, už je to z polyesteru a opravdu syntetika. Nepříjemná, syntetika. Takže to jsou věci, to jsou ty dopady té Evropské unie, že i tam se snaží, aby to Řecko bylo nesobě stačné, aby bylo závislé na někom a aby vlastně z něho pořád mohli týt, aby to byla prostě klasická kolonie. Přesně, aby se mohlo ždímat hlavně. Ano. Kolik tam stojí třeba ještě před písničkou běžné potraviny, protože asi je rozdíl v létě mezi turistickou sezónou a mimo ní a také pevninské Řecko a turisticky exponované ostrovy mají ty ceny asi odlišné. Jsou tam drahé potraviny? No, můžu říct, že co mě překvapilo, že celkem dost drahý chleba s mlékem.
Dívala jsem se, no oni nemají tak, musím, a to ještě nemají takový kvalitní chleba, jako máme my tady. Já musím říct, že český chleba je český chleba je prostě úžasný, ten se nedá vůbec. Já kupuju něco, jak se dříve říkávala ta Moskva, takový ten typ toho chleba, takže já kupuju tenhle, ale manžel ten má rád. Ten nám od Babiše třeba. Ne, my chodíme do těch pekáren soukromých, jo, my nechodíme tady do těch klasických, kde nevíme, co v tom pečivu je, ale v tom Řecku dívali jsme se, tam si člověk vzal jenom igelitku, trochu pečiva, mléka a zaplatil 15 euro, což se nám zdalo dost, to jsou skoro 400 za nic. Na druhou stranu, teď, když je léto a jsou trhy, tak dostaneš levně to ovoce a zeleninu. Jo, to ano. Takže pokud chceš být vegán nebo vegetarián, tak moc neutratíš. Teda hlavně ten vegan. No ne, já jsem zrovna, takže aha, pro mě, to no, nevím, no, to. No, no, já jsem zrovna vegan, čili pro mě je to úplně ideální stát na stravování. Takže asi nepěstuješ masovou zábavu v Řecku. Ne. Ono v tom létě to je i těžké jídlo, protože v létě tak souvlaky a takhle ty věci, to bych měl docela chuť na souvlaky třeba. Musím říct, že to souvlaky je pěkně udělané, i jíro, co tam mají, gyros se říká tady, ano, tak aha. To tam mají fakt velmi hezky udělané v té placce a se vším, i s cibulí a s hranolkami, s hořčicí, prostě velmi, líbí se mi to, jak se na to jenom koukám. I když už to nejím, ale musím říct, že to mají hezky udělané. Oni jsou gurmáni, promiň. Oni jsou gurmáni, Řekové totiž. Gurmáni, jo? Upozorňuji. Oni opravdu rádi si sednou, udělají si jídlo, sednou si rodina ke stolu v poledne, no to není poledne, tak kolem té druhé hodiny a opravdu si rádi dají něco dobrého. A na jídlo a něco dobrého si dáme po písničce, právě na řecké jídlo, řecké kulinářství, řeckou kuchyni se podíváme po písničce, i když Lopi se bude na něco jenom koukat, protože budeme probírat právě souvlaky a nebo gyros, na to se právě také bude Lopi jenom koukat. Ale my si samozřejmě na tom i pochutnáme, pokud budeme moci. Penelope Cimprichová, která se narodila v České republice, ale již rodiče jsou Řekové a sama má k Řecku velmi kladný vztah, řekněme, k druhé domovině jako Česká republika. Je naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju příjemný večer. Po písničce pojedeme dál, hezký večer. Svobodný vysílač je vaším průvodcem dnešní večer. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a spolu se mnou nebo naproti mě tady sedí Penelope Cimprichová, která původem z Řecka není. Z Řecku se narodili její rodiče, kteří přišli do České republiky, respektive tehdy ještě do Československa, ale má k Řecku velmi kladný vztah, je to téměř jako její druhá domovina. Každý rok vlastně jezdíš tam jednou za rok, že? Minimálně. Do Řecka minimálně a dobrý večer ještě jednou. A v zimě tam jezdíš, anebo převážně v létě? Dvakrát třeba za v létě. Já jsem tam vlastně v zimě snad ani nebyla. Nebyla. Já vůbec nevím, jak vypadají řecké Vánoce. Ale je to určitě úplně jinak, než tady. Nedávají si tam klasické dárky, tam se více slaví, myslím, 6. ledna. Ty tři králové. Aha, podle pravoslavného kalendáře, že? Jako v Rusku. To se dostáváme k tomu, co jsme posluchačům slíbili před písničkou, a to k řecké kuchyni. Z čeho se skládá nebo co dominuje? Jaké ingredience jsou běžné v přípravě řeckých pokrmů vedle nejrůznější zeleniny, bylinek, mořských plodů nebo jehněčího, hovězího, vepřového nebo kuřecího masa? To maso, to není provokace, to je fakt. My jsme si před písničkou řekli, že Lopi je vegetariánka, ale z čeho všeho se tady skládá nebo co všechno se připravuje? Nebo zahrnují ty ingredience v rámci přípravy pokrmů, řeckých pokrmů? Já musím říct, že hlavní ingredience je tam olivový olej. Ten prostě provází Řeky od narození až do konce a musím říct, že si bez něho vůbec nedovedu život představit, protože pro mě je to úžasná záležitost. Olivy, olivový olej, to mám ráda pořád a asi budu mít. Já jsem ráda, že jsem měla tu možnost se s ním setkat od narození, od malička. No, úplně od malička ne, vlastně jsem měla 5 roků, když přijela babička tady z Řecka a dovezla olivy. Takže no. Místo mléka si olivový olej. No, tenkrát, jak babička dovezla takový malou krabici oliv. A do dneška si pamatuju, jak mi nechutnali, protože měli takovou zvláštní chuť, tak mě to dneska překvapuje, protože dneska bych je mohla mít pořád. Jo? Je to jenom, je to v genech. Je to asi v genech a
je to potravina, které ten organismus asi pochopí, že to je pro ní zdravé, protože po čase každý za chvíli je má rád, jo? Možná jenom ta první příchuť, protože čeká úplně něco jiného. A po čase je máte rád, mají rádi všichni. A my chodíme na trh v Řecku hodně, protože člověk už tam samozřejmě za ty roky, co tam jezdí, tak si vždycky jde vybrat něco, to, co mu chutná, to, co má rád. A vybírá tam od takových těch konkrétních farmářů, kteří mají dobré ty suroviny a olivy, úplně úžasné, to je prostě pohádka, to je pro mě základ. A co se týče toho olivového oleje? A nepodvádějí tam právě ti Řekové v rámci olivového oleje, že do Evropy odváží, stejně tak jako Moravané dováží víno těm Pražákům, takové to pajcované, ošizené, tak něco podobného s olivovým olejem, že ho nějak pajcují ten olivový olej do Evropy. I když ho pojmenovali třeba extra panenský, tak že tam přidávají nějaké přísady, které jaksi zvětší ten objem, ale zhorší kvalitu. No, musím říct, že s tím jsem se nesetkala já. Naštěstí ne, no, ale je to možná si tím, že já vždy... Já ten horší nám dává. Já vždy kupuji ten lepší radši. No, já jsem vždycky, vždy dívám, když už tam mají napsané extra panenský olivový, tak vesměs to je. Navíc Řekové mají dlouholetou, hlavně na Krétě, dlouholetou tradici v pěstování oliv a výrobě oleje. Jsem si jednou ze zájmem na lodi poslechla jednoho takového krétského zemědělce, které na těch rukách bylo opravdu krásně vidět, jak pracuje těmi rukama, těma rukama se opravdu živil a vykládal o tom olivovém oleji, říká v Itálii, ve Španělsku ti neví, jak to mají udělat, co se dělá tak a teď to tam prostě vysvětloval, no, bylo to něco úžasného, to byl koncert. To, když člověk vidí takového nadšence k tomu oleji a k těm olivám, tak máš k tomu i krásnější vztah. Jo, že tím spíš ti to chutná a seš radši. Většinou ten řecký olej je dobrý, opravdu. Mm-hmm. Musím říct, že jsem se nesetkala. Naštěstí jsem měla to štěstí, že jsem se nesetkala s tím, že by tam byl nějaký problém. Naopak, vždycky mi chutnal. Mm-hmm. Asi nemohou chybět citrony, česnek s cibulí, rajčata, olivový olej, právě ten jsme tu zmínili. V Řecku se také pěstují nejrůznější druhy ovoce, od pomerančů přes vodní melony, hroznové víno až po fíky. Podávají se tam také běžně při stolování tyto druhy ovoce? Tam dokonce v Řecku, když se jdeš najíst, tak na závěr ti donesou buď nějakou dobrotku, anebo trochu ovoce, kousek melounu, třešní, jo, prostě to je mimo tu platbu, co si udělal, to ti dají jakoby na závěr dárek, jo takže jo. Je to takové příjemné, že opravdu je to tam rozšířené tady tímhletím způsobem, že se přidává i tady tyhle ty ingredience a je to moc dobré. Každý si vybavíme gyros z opečeného kořeněného masa v chlebové placce se salátem nebo hranolky, třeba musaka zapékané nejčastěji v mleté jehněčí maso s, já nevím, s lilkem nebo s cuketou, ano. Brambory, rajčaty a bešamelovou omáčkou, a nebo také caciky z jogurtu, ovčího nebo kozího mléka, okurek a cibule, což je ale příloha k masu. A další tradiční řecké pokrmy, udržuješ třeba tady v Čechách řeckou kuchyni, nebo ty suroviny, které se v Řecku používají úplně zcela běžně, je tady obtížné sehnat a tak musíš do jisté míry improvizovat, nebo hodně improvizovat. My třeba milujeme okru a to tady není. Koho? Okra. Okra. To je takový styl, vypadá to trošku jako fazole, ale není to fazole, je to jemně slizovité, když se to uvaří, dělá se s rajčatovou omáčkou a je to velmi dobré, výborné na střeva. Já si myslím, že právě protože v Řecku hodně... Když na střeva dobré jako pro zdraví nebo na projímání? No, pro zdraví. Tady právě je ta výhoda toho stravování v Řecku, že i Řekové tam mají relativně delší, nebo mývali, teď nevím, v těch posledních letech už jsem to nesledovala, delší dobu dožití, myslím tím pány, protože ten olivový olej jim hodně pomohl na ty srdečně cévní onemocnění a podobně. Pomáhá velmi, velmi dobře. Mm-hmm. Takže vůbec tenhle ten styl stravování je důležitý. Navíc hodně jedí mořské plody. Mořské plody a přímo vytažené třeba ten den z moře. Čili čerstvá strava. Čerstvá a kvalitní. A to si myslím, že je taky hodně důležité. Bohužel teď mají ty hromady starostí, tak asi jsou někde jinde, ale musím říct, že co si tam dáme, to
To máme rádi, milujeme. Třeba masové grilované špízy, zvané souvlaky, které jsme tu zmínili, to jsou klasické vlastně špízy jako u nás, nebo se něčím odlišují třeba? Ty si na to jenom ráda koukáš, tak jenom vizuálně. Kdysi dávno jsem je ještě měla, když jsem byla ještě na jiné stravě. Na jiné straně nebo musím říct, že mi teda chutnali úplně neskutečně. Mm-hmm. Mají to tam, nevím, jestli to je tím masem, nebo tím tou přípravou, ale opravdu to chutná hodně a hlavně to gyro, ten gyros, ten je úplně úžasný. I s těmi ingrediencemi, se všemi. Vůbec se nedivím, že lidi, když tam přijedou, že si chtějí dát to i to. Jo. Opravdu to vypadá dobře a myslím si, že si to chutná jak tenkrát, tak se... No vlastně mi teď říkali Češi, s kterýma jsme se potkali, s kterýma jsme si hezky popovídali, tak mi právě říkali, že když přijedou tady, tak vůbec si sebou nic nevozí, nevaří si něco českého, protože si chtějí právě užít gyros a souvlaky, že jim to tak chutná. Takže asi to je pořád dobré. Hmm. Co třeba keftedev, což jsou smažené kořeněné masové kuličky, pustíš se třeba někdy do toho? Dříve jsem to dělávala, ano. Hmm. Jo, dělávala a dokonce existuje i taková polévka avholemono, to je vlastně citron s vajíčkem, že se spolu rozšlehají a dělá se do vývaru se pomalu došlehá s tím, že se to vůbec nesrazí, to vajíčko. Takže je to taková žlutá kyselkavá polévka a uvnitř jsou tady ty masové kuličky z rýží. Je to velmi dobré. A nebo potom samostatné jakoby naše karbanátky, ty kuličky, jako těftéves. A třeba grilovanou chobotnici nebo mořské plody a ryby, to je asi tu obtížně za nějakou rozumnou cenu sehnat, že? Já nevím teda, kolik to stojí tady, protože už to nekupuju tyhle ty věci, ale myslím si, že dnes už jsou i tyhle možnosti, že už se začalo vozit všechno možné. A i ty chobotnice. A já naopak si myslím, že ty mořské plody jsou právě dobré. Pokud člověk chce jíst maso, tak se mi zdá, že ty mořské plody, že to je ta nejlepší verze. Naštěstí tam je ta výhoda, že se ty ryby a podobně, tam se to nepěstuje, jako třeba v těch norských fjordech a nesype se to antibiotiky. Tam opravdu ty rybáři vyjíždějí na moře a mají je přímo z moře. Ano. Co třeba zase sladké pečivo, jako baklava s oříšky a medem, nebo třeba sýr feta, dá se tu sehnat za rozumné ceny, nebo když třeba takové ty koláčky se sýrem propita, myslím, že se to jmenuje, nebo špenátem z panakopita, děláš je někdy třeba? No, z panakopitu jsem dělávala hodně, teď jsem nějak polevila, musím říct. Je to vlastně pita, to je takové listové těsto se špenátem, dává se tam do toho ještě balkánský sýr a je to vlastně pečivo na slano, nebo taková buchta na slano, hodně Řekové dělají buchtu na slano. Tady to není až tak obvyklé, tady jsou spíš chlebíčky, což je taky výborná verze, ale tam opravdu tady ty buchty na slano jsou hodně ve zvyku, oni tam dávají třeba i pórek nebo i lilé, jak jsem zažila. Prostě dělají tady buchty tímhle tím způsobem, anebo potom zase třeba na sladko. Tak jak tady. Mm-hmm. S jabkem, jak máme závin český. Jo, štrudl. No. Jasně. Já jsem slyšel, že Řecko má i svoje druhy piv. Jaká jsou řecká piva? Okusila jsi je někdy během tvých návštěv, nebo preferuješ spíš víno? Já jsem dokonce i abstinent, takže ani to se do mě nedovíš, ale co vím, tak ti, co mi to říkají, protože jsou Češi, co pijí pivo, tak vlastně pořád to české pivo ještě berou, že je lepší, i když i tady se hodně zhoršilo. A tam není ani ve zvyku tak si dát normálně půl litru piva. Většinou se tam dává taková ta třetinka, jo, k tomu jídlu, že si člověk, a myslím si, v lahvi viděla jsem to, vůbec netuším, spíš je tam, Řecko mi připadá spíš jako stát vína.
protože taková ta klasická recina s tou příchutí pryskyřice, to je prostě taková ta klasika, která k tomu Řecku patří, anebo potom metaxa, to je vlastně řecký koňák z hroznového vína. Ten trendy koření a víno, v podstatě metaxa. Co třeba anýzový likér, zvaný ouzo, nebo rakie a tak dále, to bychom také mohli jmenovat, to je tam asi taky poměrně časté. Ano, to jsou takové ty klasické řecké nápoje. Jo, opravdu je používají. Co je hezké, co v Řecku třeba dělají, když si sednou třeba jenom ke kávě, tak zvednou a řeknou Stiny Yamas jako na zdraví a jenom ne, že by si s tím ťukli, ale že to vždycky řeknou i s tou kávou nebo s vodou, kterou si dají s citronem třeba nebo jenom s nějakým fresh džusem, čerstvým džusem. Jo, prostě, že to tam mají dost ve zvyku, to se mi líbí. To jsou takové jemné niance, které mám prostě radost, že můžu spojit věci, které jsou perfektní tady a které jsou perfektní tam. Ti lidé mají k sobě blízko s těmi hodně. Odtažití. Musím říct, že to je úplně úžasné. Já si pamatuju, jak jsem tam tenkrát něco hledala a v autobuse jsem se ptala řidiče někde na nějakou trasu a ten se obrátil na toho jednoho člověka, co seděl za ním a říká, hele Jorho, víš, kde to je? A myslíš si, že to je ono? A teď začal, a on se obrátil na toho Jorho a začal komunikovat celý autobus. Jo? A to je na tom to krásné. Říká, hele, měla by si vystoupit tam a tam, protože je to tak a tak a prostě všichni se starají, to je něco úžasného, to je kouzelné. Já jsem byla úplně dojatě, jsem vystupovala z toho autobusu. To je úžasné. Yeah. Pojďme postoupit, abychom to všechno stihli na další téma. 20. září 2015 se v Řecku uskutečnily předčasné volby, které těsně vyhrála levicová Syriza Alexise Tsiprise. Pamatujeme si živě na referendum, ve kterém Řekové dali jasně najevo, že nesouhlasili s podmínkami, které na ně uvalila Evropská unie. Tsipras dokonce nabádal mezi řádky lidi ve svém projevu, aby se vzepřeli tomuto diktátu. Řekové tyto podmínky skutečně odmítli. Nicméně, co se nestalo? Týden potom Tsipras smlouvu o dalších reformách s Evropskou unií podepsal. Přesto ty volby vyhrál. Jak je tohle možné? Řekové si na jednu stranu nenechají nic líbit, hromadně demonstrují proti Evropské unii, pálí vlajky Evropské unie, ale na druhou stranu zvolili toho Tsiprase, kdo je neskutečně zradil. Hned vlastně týden na to. Jak to je to možné vlastně v rámci řecké mentality nebo natury? Teď byly ještě nové volby, ale vrátím se k volbám, o kterých jsi mluvil. No, tam bylo totiž takové to znechucení těma vládama. Oni vlastně i ti, co ho zvolili původně toho Tsiprase, co se opravdu těšili, jak to ukáže těm té Evropské unii, no a jak jim to nedaruje, no tak jim to vlastně všechno daroval. A ti lidi, nedalo by se říct, že ho zvolili znovu, protože oni už opravdu otrávení k těm dalším volbám nešli. Já si pamatuju, my jsme v té době tenkrát byli v Řecku. Dokonce, aby ty lidi byli ovlivněni, tak byly zavřené všechny banky, aby věděli, že když budou neposlouchat ti Řekové, tak že takhle teda ne, že jim zavřou banky a nebudou mít peníze. A přesto lidi řekli, že opravdu nechtějí, řekli to velké ochy, to znamená ne v té řečtině, že opravdu nechtějí tady ten diktát Evropské unie. A spousta lidí mi tenkrát říkala, že s tím počítali, že to Řecko ještě upadne, že budou úplně na takovém totálním dnu, ale že měli pocit, že i když budou na tom totálním dnu, že budou mít z čeho se odrazit. Ale to, co udělal Tsipras a z toho ne, z toho velkého ne, udělal velké ano. A vlastně, jak předtím, já jsem ho poslouchala kdysi na YouTube a byla jsem z něho úplně nadšená, to, co on říkal, ať si nechají ty svoje podpory a ať si nechají to a ono a my jim ukážeme a Evropa bude tancovat, jak my budeme pískat, něco v takovém duchu, tak jsem byla z něho úplně nadšená, protože řečník je opravdu úžasný. No ale po tom, co předvedl v praxi, on vlastně Řecko zradil. No ale jak si to vysvětluješ? Probíhaly tam nějaké třeba teorie v Řecku, proč vlastně zradil? No, asi to byl jejich člověk. Jinak si to nedokážu vysvětlit. A dokonce i ty lidi, co ho zvolili potom, to už byla jenom hrstka, protože lidi už nešli ani k volbám. Jasně. Ty další volby, co byly, tam už nikdo nešel, protože už byli otráveni, oni už neměli koho volit. Proto tam ten Tsipras byl vlastně znovu zvolen. Jo, protože s těmi lidmi, co jsem se setkala já, ti ho nevolili určitě. Jo, tenkrát.
Ono totiž, já si matně pamatuju, že dokonce Rusko nabízelo Alexisu Tsiprasovi splacení řeckého dluhu výměnou za odchod Řecka z Evropské unie. Proč se nakonec Tsipras tedy rozhodl setrvat v Evropské unii, když jsou Řekové takto vydíraní právě touto skupinou? To jsou věci opravdu, na které neznáme odpovědi vůbec. No, to nemá logiku. V tom mainstreamu se řeklo, že to nakonec vyšumělo, že Rusko snad do toho odstoupilo, ale já nevím, kde je pravda a myslím si, že to ví jenom ty hlavní účastníci a je otázka, jestli ti to vůbec vědí, protože vůbec nevím, jaká je vlastně pravda, protože člověk fakt nezná to pozadí. Jasně. Doslova v mainstreamu bylo prostě řečeno, že Rusko od toho nakonec odstoupilo, protože se nějak domluvilo s Německem nebo něco, ale nevím o tom. Nevím, co se nakonec stalo. Možná to bylo přes ropu, že když Řecko odejde, vlastně tak ty německé banky nebudou moct načerpat zpátky ty dluhy z Řeků a Rusové zase jim zavřou kohouty v rámci ropy třeba nebo zemního plynu Německu v rámci Nord Stream 2. Tak to je možné, že třeba tam to šlo přes tyto nerosty. Je to možné, člověk opravdu nezná to pozadí. Ale ohledně pálení vlajek Evropské unie, je to v Řecku spíš výjimka nebo Řekové všeobecně trpí výrazným antagonismem vůči Evropské unii, ve které spatřují skutečně tu instituci, která jim signifikantně snižuje tu životní úroveň? No, musím říct, že Řekové jsou dneska spíš už hodně zklamaní a znechucení tou Evropskou unii. Jo, prostě už jí nevěří. Jako celkově, když bych řekla, tak už jí nevěří. Teď jsem zrovna, jak jsme přijeli do Řecka, tak tam v tom taxíku byla jedna paní z Německa, Němka, která si vzala Řeka, tak uměla řecky, tak se bavila s tím. To nebyl taxíkář, to nás jenom vezli spolu někam. No a ptal se jí, co si myslí o Merkelové. A ona říkala, no, že to je skvělá žena, no ale ten pán, ten řidič, ten se teda opravdu ozval, že Řeky ožebračila, že z nich dělá kolonii a že to je strašně špatný člověk, že všechno to, co udělala, je prostě pro Řecko špatně, že z nich dělá kolonie. Ale pravda je, že vlastně Řekové tam sanovali německé a francouzské banky. Kdyby šlo do bankrotu Řecko tenkrát, jak to nabízel Varoufakis byl tenkrát ministr financí, jak začala Syriza, jak začal Tsipras. Ale on se s ním velmi brzo rozešel, protože to, co říkal Varoufakis, byla pravda. Protože pokud by šlo Řecko do bankrotu, přesně to, co si představovali ty lidi, kteří řekli opravdu, že nechtějí to, co chce Evropská unie, čili to chtělo klasický bankrot, tak z mého pohledu, pokud by šli do bankrotu, tak by spadli opravdu tak, jak to říkali, na větší dno, ale měli by se z čeho odrazit a pak už by to šlo lépe. A i to, že chtěli do drachmy, to si myslím, že bylo taky správné, protože to euro pomáhá akorát Němcům nebo pouze těm silným ekonomikám. Určitě to nepomáhá takovému slabému Řecku. Pokud by měli drachmu, tak jsou dneska úplně někde jinde a jsou na tom podstatně lépe. I pro spoustu lidí, pro spoustu turistů by to bylo výhoda, že by chodili zase nakupovat třeba levněji a bylo by jich tam čím dál tím více díky tomu. Prostě by měli z čeho čerpat ti Řekové. Takhle není, opravdu není nic. Dokonce my jsme zaznamenali i obrovský nátlak na Tsiprase. Vzpomínáme si na temné výhrušky bývalé náměstkyně ministra zahraničí Spojených států, ex-ministra zahraničí Viktorie Nulandové, že v případě nesouhlasu může být Tsipras, cituji, odstraněn. V tomto světle bychom měli doplnit, že Američané mají v řecké lokalitě Suda námořní základnu, ale také několik leteckých základen v sousedním Bulharsku, ve Bezmeru, v Grafignatěvu, v Novoselu mají cvičný poligon Američané a Aitosu dokonce mají logistickou základnu, takže kdyby se Řecko chtělo domluvit například s Ruskem, Američané mají dostatečné páky na jednorázový úder, což se právě Viktorie Nulandová snažila mezi řádky Tsiprasovi naznačit, do jaké míry je jakákoliv řecká vláda povolná a musí prostě poslouchat jak Evropskou unii, tak i Mezinárodní měnový fond bez ohledu na veřejné mínění. No, tím, že se nechali zatlačit právě do těch ještě větších dluhů, tak si myslím, že to mají teď opravdu těžké a navíc už nemají z čeho čerpat. Tenkrát byly aspoň všechny majetky, byly státu, byly řecké, byl tam průmysl, prostě to Řecko, ten řecký stát měl z čeho čerpat, teď už nemá, teď vlastně rozprodal svůj vlastní majetek a ty další
další dluhy. Dokonce jsem zaslechla něco takového, že to je něco jako hypotéka na to bohatství toho Řecka na 99 let. A když to nesplatí, tak Řecko vlastně odevzdá to svoje bohatství a konec. Úplně padne. Takže pokud je tohle pravda, tak je to úplná tragédie. Vezměme si, že vlastně oni, když začínali s tou krizí a když jim takhle vyhrožovali, tak Řecko mělo jenom kolem 180 miliard dluhů. A dneska jich má přes 180 miliard euro, tím myslím. A dneska, když už má přes 300, 340 miliard, tak to přece není možné vůbec platit. To je taková částka, to je na české koruny kolem 8 bilionů českých korun. No, dovedeme si to vůbec představit. Vezměme, že Řecko je stejně velká na počet obyvatel ekonomika jako naše přibližně. Takže z čeho by to mohla zaplatit? To prostě vůbec není šance. Proto tenkrát, jak byl ten Varoufakis, minister financí, možná proto taky odešel, byl vyhozen tím Ciprasem z té vlády, když mu takhle pohrozili, protože Varoufakis chtěl něco jiného. Ten si ale dneska založil další stranu, dostal se taky do parlamentu, má tam asi 11 poslanců a uvidíme, jak to půjde dál. Údajně mají velmi rozumné, vzdělané lidi a že když vysvětlují tu ekonomiku, tak je jasná, jo? Že i pro člověka, který s tou ekonomikou nežije, tak ví, o co jde. A to si myslím, že je taky důležité, protože ta krize v Řecku, ta opravdu postihla všechny. Ta nezaměstnanost hlavně mladých byla tak vysoká, že 500 000 mladých, chytrých, vzdělaných, prostě i těch, co neměli vzdělání, odešlo z Řecka, aby mohlo pracovat někde jinde. A ty, co tam zůstali, ty prostě nemají děti. Spousta lidí spáchala sebevraždy. Děti, to je prostě tyhle ty lidi, co to způsobili, mají na rukách krev, vlastně mají na rukách životy těchto lidí. Nakonec se tedy přistoupilo k dohodě, kterou někteří mohou vnímat jako vyděračskou, a to, že klasicky Evropská unie, Evropská centrální banka a Mezinárodní měnový fond Řecku půjčí peníze a Řekové na oplátku budou zavádět různé reformy, kterými se pokusí nastartovat hospodářský růst, například seškrtat státní výdaje, prodat státní majetek, boj proti korupci a daňovým únikům, ulehčení podnikání a tak dále. Ale je fakt, že jsme už delší dobu nezaznamenali v rámci finanční krize v Řecku další události. V podstatě můžeme říct, že by se tím uspokojili ti věřitelé těmito řeckými reformami, anebo jsou lidé tak apatičtí, jak si řekla, rezignovaní, že už prostě ten boj jaksi vzdali. No, já už nevím, co by tam měli prodat. Já nechápu, co by ještě chtěli. Ono, Tsipras tento vlastně všechno prodal a naopak, aby se znovu dostal do vlády, tak přijal další státní úředníky, takže zase zveličil tu státní správu, jasně. Takže ty lidi zase jsou mu byli vděční, pro toho i teď v těch posledních volbách, oni byli, myslím, 7. července teď, těch úplně posledních. Ale parlamentní volby, teď to vůbec nezaznamenalo. No, tady se o tom asi tolik nemluví a já jsem byla zrovna v Řecku. Takže jsem se opravdu bavila s lidmi a bylo to zajímavé, že někteří mi řekli, že právě budou volit Tsiprase z toho důvodu, že jsou tam nějaká ta zaměstnání, ale z mého pohledu, když mi řekli, že to jsou státní úředníci, tak pro mě to bylo jasné, že to je vlastně k ničemu, že si dělá jenom líbivou politiku. Druzí mi zase řekli, že to je totální zrádce, který už se nezaslouží, když on vlastně teď podepsal, aby se Makedonie jmenovala Severní Makedonie, což je pro Řeky nepředstavitelné něco takového, takže nejenom tenkrát, že zradil, ale teď zradil těsně předtím, než skončil, že si vůbec dovolil v době, kdy končí a kdy věděl, že asi skončí, něco takového udělat. No a proto vyhrála Nová demokracie teď v této chvíli, kdy je ministerským předsedou je Mitsotakis, který byl kdysi dříve ministr práce a sociálních věcí. A on je vlastně z rodiny, tak to je něco jako mladý Klaus u nás, bych řekla, jo, to je taková ta rodinná tradice. I jeho sestra byla ministrině a jeho otec byl taky dříve ministerský předseda. No. A tento prostě přišel s tím, jak vlastně ty plukovníci kdysi dávno s heslem
vlast, církev nebo náboženství a rodina. Jo? A když mi to vykládal ten jeden známý, tak říká, podívej se ten Cypras, podívej se na něho, ten není ani ženatý, to lidi přece jenom, i když tam je to taky už dneska podstatně volnější, tak ta starší generace to nemá ráda. Jo? Jak to, není ani ženatý, má dvě děti s svou partnerkou a když přísahá, tak nepřísahá na Bibli. Jo? Prostě vůbec ho nebral tady tohoto člověka. Jasně. A pravda je, že ta nová demokracie zvítězila. A zvítězila tím, že ten kolem 40%, Cypras měl kolem 30% stále, což je dost. A ten Mitsotakis díky tomu, že to byla strana první, tak oni jako jednička vždycky dostanou nějaké poslance navíc, plus 50. Takže z toho 300 členého parlamentu mají 158 křesel, mají většinu. Takže jsem zvědavá, protože nemůže říkat, že by si nemohl dovolit něco udělat. Má většinu, tak jsem zvědavá, co udělá. A pokud určitě půjde na tu tradici, na tu rodinu, protože to, co se dneska děje na tom západě s tou rodinou a s těmito třeba mýtů a podobně, no to je neskutečné. Už jsem se nedávno někde dočetla, že nějakou herečku někdo znásilnil pohledem. Už jsem prostě si říkala, to už je fakt vrchol, kam to spěje, ten západ. Už úplně ztratili veškerou soudnost. Takže pokud se Mitsotakisovi podaří jít tady tohletou cestou, tak budu jenom ráda. Penelope Cimprichová, která se narodila v České republice, ale již rodiče jsou Řekové a sama má k Řecku velmi kladný vztah, řekněme, k druhé domovině, jako Česká republika, je naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju příjemný večer. Po písničce pojedeme dál, hezký večer. Svobodný vysílač je vaším průvodcem dnešní večer. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a spolu se mnou nebo naproti mě tady sedí Penelope Cimprichová, která původem z Řecka není. Z Řecku se narodili její rodiče, kteří přišli do České republiky, respektive tehdy ještě do Československa, ale má k Řecku velmi kladný vztah, je to téměř jako její druhá domovina. Jaká je v Řecku nezaměstnanost? Protože jenom před několika lety byla nezaměstnanost mladých v Řecku 44%, ještě dříve dokonce 60%. A z Řecka utíká cirka 100 000 kvalifikovaných mladých lidí ročně, včetně 3 ze 4 absolventů vysokých škol. Takže ta situace je velmi obtížná v Řecku. Možná bych to rozšířil, jaké je vůbec platové ohodnocení v Řecku, protože ty platy jsou tam skutečně velmi nízké. Řekové opravdu makají jako otroci, jak si říkala, na těch polích dříve, to znamená, že i nyní skutečně za velmi málo peněz, za co my bychom tady asi nepracovali. Je ta situace skutečně tak katastrofální v Řecku? No, nyní jsou ty příjmy opravdu na takových těch částkách 400 až 600 eur, jako pro nějakého normálního zaměstnance ve výrobě nebo kdekoliv. Opravdu se to hodně zhoršilo. Už jsem se setkala i s tím, že mladí Řekové třeba počítače, pokud umí, tak si hledají práci i tady v České republice. Už tady jich pár přijelo, protože tam stačí ta angličtina, zejména pro ty počítačové odborníky, a uplatňují se tady. Nezůstávají v Řecku, odcházejí. Je tam ten příjem, je tam hodně nízký a dokonce moje dvě neteře, které by se tam i rády uchytily, tak přestože to jsou děvčata jazykově vybavená s vysokoškolským vzděláním, ta jedna je ekonomka, ta druhá ani nevím, jakou má školu, tak jim nabízeli 280 v Atenách. Tak to zůstaly samozřejmě. Další téma, ještě by mě zajímalo, jaká je doprava v Řecku. Jsou tam běžné meziměstské autobusy státního dopravního podniku KTL, nebo se tam vyplatí si spíš pronajmout automobil? Já si myslím, že to KTL ještě celkem funguje. Celkem, já jsem s ním byla dříve hodně spokojená. Teď už se snažím jezdit víc autem, protože už to nestihnu, tak jak jsem to stihla dříve. Takže jezdím pronajatým autem, ale KTL bylo celkem dobré, ale musím říct, že ten systém, co máme my tady, nebo co jsme mívali tady, tu zabezpečenou dopravu všude a kdykoliv, tak až tak si myslím, to taky není. Ale takové ty města, jako je Kateřiny, což je takové velké krajské město pod Olympem do Soluně, tam to jezdí třeba pravidelně. Jo, to jsou, nebo v těch Aténách taky mají metro. Dokonce staví v Soluni metro, to je taková novinka. Aha. A ukazovali v televizi, že tam objevili nějaké archeologické památky,
protože tam kam člověk kopne, viď, no, tak ano, jasně. Se něco najde, takže teď řeší, co s tím budou dělat. Takže jasně. Uvidíme. No, mimochodem Řecko se nachází na předních místech žebříčků zemí s nejvyšším počtem dopravních nehod, tak ty no. Jsi říkal, že jezdíš automobilem, tak je asi velmi nebezpečné pro cizince se v Řecku kamkoliv autem vypravit, ne? No, musím říct, že tady je ta doprava, nebo i to vzdělání k té dopravě, být řidičem podstatně lepší. Tam, když se podíváš, to je to, co říkám já, že tam se zneužívá ta situace, že ti Řekové něco nevidí. Tady, když jedeš na dálnici, tak ty vjezdy jsou úplně v pohodě, bezpečné. Když to tam jedeš, stopka, a teprve pak můžeš jet dál. Prostě jak můžou tady v takových těch důležitých úsecích být všude stopky? A nebo v centru, to jsou stopky na každé cestě, a teď pokud člověk neví, že když nemáš stopku, tak můžeš jet, tak se koukáš na všechny strany, kdo vlastně jede nebo nejede. Jo? A ty místní, no nebylo to úplně ideální s tím řízením tam. Jsem tam opatrná. Ale je to, i to se zlepšilo, musím říct. Dříve to bylo úplná tragédie, to se zlepšilo. Dokonce můj strýc zemřel jako mladý, měl 39 roku právě na nějaké takové té automobilové nehodě. Co třeba dopravní značení a ukazatele, to bývá psané nejenom v latince, ale i alfabetou, z čehož může být cizí šofér také parádně rozhozený. Jako, myslím si, že tam s tou latinkou, že už nějak dojede. A navíc pravda je, že když se bude snažit se zeptat, tak tam je ta výhoda, že ty lidi se opravdu starají, aby se ten člověk někam dopracoval, kam Jasně. se dopracovat chce. Jo? To si myslím, že tam je to ještě pořád, to existuje. Kvalita silnic asi také nepatří k těm nejlepším. Množství ostrých zatáček, stoupání a cest doslova na okraji propastí. No. Asi je to taky docela velký adrenalin a odvaha, že? Já teda, jak miluju Olymp, tak jediné, co vždycky, když tam jedeme nahoru, tak trošku mi vadí to, že bych byla radši, kdyby ta silnice byla opravdu lepší. Jo, to, a to je ještě trasa, kde se jezdí hodně, čili to je ještě ta kvalitní trasa, upozorňuji. Jo, takže ono to Řecko je prostě hornaté a těch zatáček tam bude hodně směrem do těch hornatých oblastí. Na okraji ne, zase na druhou stranu ty dálnice, tím, jak se relativně spoplatňují, tak tam tolika nejezdí a tam se jede opravdu krásně. A jaké jsou ceny pohonných hmot v Řecku? Slyšel jsem, že také nepatří k těm nejlevnějším. Jasně. Ono totiž kdysi v tom Řecku, tím, jak oni tam měli ty zdroje všechny hned po ruce, tak právě pohonné hmoty byly hodně levné oproti České republice. Ale už se to bohužel vyrovnalo a máš pravdu, že v nějaký rok jsem si všimla, že to bylo hodně drahé. O něco dražší to je. Je to o něco dražší. Ale kdysi byly krásně levné i pohonné hmoty. No. Taky není. Pojďme se podívat na další poslední téma našeho rozhovoru, a tím je řecké národní, anebo spíše národní také, ale nerostné bohatství. Totiž proslýchá se a existuje o tom prý několik studií, že Řecko disponuje nesmírným množstvím nerostného bohatství pod Jonským mořem ve formě zemního plynu a ropy. Ta ložiska zemního plynu a ropy mají být obrovská a proto se dělají vyžírky v uvozovkách, aby se stát obrovsky zadlužil a potom zahraniční společnosti by začaly těžit zemní plyn a ropu a tím by Řecko jaksi oddlužili, ale za cenu vyrabování řeckého nerostného bohatství. Máš nějaké informace o těch obrovských ložiskách zemního plynu a ropy pod Jonským mořem? Já musím říct, že jsi to řekl úplně perfektně. Jinak třeba pod Kyprem, vlastně z té jejich části, z té řecké části, je také velké ložisko zemního plynu a Erdogan ten prostě křičí, že chce taky z toho nějaké, protože to je i jejich. Oni říkají, ne, ale to není vaše, to je naše. No tak, aby měli klid, tak jim nabídli, že z toho budou mít 10%, a on chce hned 50%. Jo, a takovým způsobem se prostě to Řecko vydírá, navíc tam nenechají ani těžit na některých místech, mají, uzavírají různé smlouvy, aby nemohli, ono vůbec ty smlouvy v tom Řecku někdy mi jako nechápu, jak vůbec někdo takovou nějakou smlouvu mohl podepsat, jo, to
Ale to ani tady někdy, že jo, takže... Přesně, ono je to všude stejné, jako u nás třeba s litiem, které chtějí také prodat Australanům, European Metals Holdings, aby ho vyrabovali a my bychom z toho neměli nic, i když naše Diamo by to litium mohlo těžit. A nebo například v Kosovu leží obrovský důlní komplex Trepča. A ten představuje nejbohatší zdroj olova a zinku v Evropě. Obsahuje obrovské zásoby hnědého uhlí, zlata, mědi a uranu. Takže olovo, zinek, zlato, měď, uran, obrovské zásoby hnědého uhlí, tak už nám najednou svítá a začíná nám docházet, proč se muselo odtrhnout Kosovo od Srbska. Protože kdyby náhodou začalo Srbsko těžit, oddlužilo by se od Mezinárodního měnového fondu, od Evropské centrální banky a tak dále. Stalo by se samostatným, nezávislým. No a to přece západní jestřábi nemohou dopustit. Všechny země musí být zadlužené u západních bank ideálně, aby byly vazaly koloniemi a mohly je ovládat. Není to tedy podobné i s Řeckem. Bývalá vláda prý podepsala jakýsi dokument, ve kterém se Řecko zavázalo, že nebude moci do určitého data těžit. Potom se právě také zarytě mlčí. Právě možná s obav, že by to vyvolalo v Řecku masové nepokoje. Takže v Jonském moři jakoby jsou obrovské zásoby zemního plynu a v oblasti Kréty zase velké zásoby ropy. Řecko má možnost tyto nerosty těžit a vyvázat se tak z vazalství a závislosti na zahraničních bankách, protože si na úřad dosazují skorumpované pitomce, kteří o tom mlčí. A třeba jeden návrh, tuším, od Američanů před 10 lety zněl, že to budou těžit americké těžařské společnosti a Američané si vezmou polovinu a z té druhé zbývající poloviny dá Řecko polovinu Turkům. Jak si řekla, a proč Turkům? Samozřejmě právě z politických důvodů pro klid a stabilitu v regionu, protože Erdogan křičí, že chce taky, jak si řekla. To znamená, že by Řekové vlastně měli s bídou 1/4 zisků z jejich zemního plynu v Jonském moři a z jejich ropy v oblasti Kréty. No, mě to vůbec tady, toto mě vůbec neudivuje. Právě to byl ten důvod a i toho zadlužení toho Řecka. Dokonce mi bylo řečeno, že i to zadlužení, které se tenkrát říkalo, že bylo okolo těch 110 miliard nebo kolik na začátku té krize, že to ani nebyla pravda, že to bylo nadnesené. A to bylo nadnesené právě z toho důvodu, aby to Řecko bylo takhle zdevastované a zničené, aby se mohly ty nerostné suroviny těžit jinými společnostmi než řeckými. A to je ten problém, jo, že Řecko navíc je i, má takovou duši, bych řekla, jo, že to je opravdu něco takového hezkého, když tam člověk přijede a potká ty původní, ty klasické obyvatele, ty řecké, tak je to něco moc hezkého a to taky není ideální. A navíc Řekové byli bojovníci, že jo, oni vždycky oni se ozvali, teď už za druhé světové války, když je Itálie chtěla okupovat, tak oni řekli jedno takové velké ne, že teda nebude, to se do dneška slaví, to je dokonce 28. říjen, jak tady v České republice, že to je den ochy, den ne, a že se proti tomu postavili a díky tomu opravdu se tenkrát povstalo celé Řecko a společně i s Anglií, tenkrát pomohla i Anglie, tu Itálii vyhnali a ještě obsadili kus Albánie. Takže Německo, aby v té druhé světové válce nějak to Řecko umravnilo, tak tam muselo poslat svoje jednotky. A vlastně díky Řekům tam spousta těch německých jednotek byla vázána a možná i díky tomu vlastně přispěli i k tomu dobrému konci druhé světové války i oni určitou mírou, protože vázali počet německých jednotek, které mohly udělat paseku v nějakých jiných oblastech, že jo, v té druhé světové válce, čili oni byli takoví revolucionáři, bojovníci a oni právě chtějí zdeptat tím, že jim vezmou ty důchody, vezmou jim prostě všechno, co je jejich, vezmou jim jejich národní hrdost a to je to, co se dneska děje. Takže v podstatě dostat Řeky na kolena, je to pravda, protože jak Syriza, čili Alexis Tsipras, tak Nová demokracie, tak starý Pasos, tak prostě všichni mlčí, nebo všichni svorně tvrdí, že to není pravda, na úřadě podplacení úředníci, kteří vědí, ale mlčí za bakšiš a provizi, protože určitě podepsali nějakou mlčenlivost, tak zase je to taková věc, že oni to zamlčí, nás obviní z konspirací, nebo všichni, kteří o tom mluví, obviní z konspirace, a najednou se potom slehne zem a Řekové zase ostrouhají a veškeré nerostné bohatství zisk schrábnou a zisky z něj schrábnou vlastně zahraniční státy a banky.
Takže to je klasika. Ale na závěr, pojďme se podívat na taková lehká témata, už opravdu velmi telegraficky, na počasí. Prý Řekové nejsou zvyklí na prudké přívalové srážky deště, třeba jako u nás v České republice. Prší tam hodně, nebo jsou tam běžnější takové ty krátké přehánky? Jak je to tam vlastně s deštěm? Já, když jsem tam byla poprvé, to bylo 2 měsíce, tak za celé ty 2 měsíce jsem zažila 1 hodinu přehánky. To bylo všechno, jinak jsem se s deštěm vůbec nesetkala. Teď už je naštěstí, nevím, něco se trošku změnilo a toho deště je tam trochu více. Čili teď, když jsem tam byla, tak opravdu pár deštivých, nemůžu říct vyloženě hodin, ale pár hodin už jsem tam zažila na to, že jsem tam byla jenom 2 týdny, tak to bylo podstatně příjemnější a dokonce tam nebyla ani taková ta vedra, co byla tady, před kterými jsem utekla a byla jsem v tom Řecku, takže tam bylo úplně úžasně a příjemně. Jo? Moc se mi tam líbilo. A možná k tomu kontrastu počasí klesají teploty v zimních měsících i do minusových hodnot v Řecku, nebo tak kontrastní ty teplotní rozdíly nebývají a je jedno, jestli hovoříme o pevninské nebo ostrovní části Řecka. Vlastně ty si říkala, že tam v zimních měsících nejezdíš, možná to nevíš. Já tam sice nejezdím, ale to, co mi říkali, tak většinou tam bývá tak kolem těch 10 stupňů, nebývá tam, že by tam byla nějaká krutá zima, ale zažili už i nějaké kalamity, měli tam sníh a o tom teda vykládali s očima navrch a že se Soluně do Kateřiny, že tam byl vybudován tunel v té na té dálnici, aby ty lidi mohli projíždět, no měli k tomu úplně jiný přístup, než máme my, ale pravda je, že na Olympu teda na té nejvyšší hoře Mytikas a tam v té oblasti, tam je prostě sníh, byl tam sníh i teď, jak jsme tam byli, jsme se dívali nahoru a opravdu ten sníh tam byl. Ten Olymp má kolik? 2900 metrů? 2917. Nejvyšší vrchol, to je Mytikas. Jo, jasně. Jak je to s mobilním signálem? Prý je v Řecku velmi dobré pokrytí mobilním operátorem. Je. Já jsem se nesetkala s tím, že bych měla někdy nějaký problém. Jo, všechno v pohodě. Opravdu telefonovala jsem kdykoliv. Jo, stejně jako internetové připojení je tam na každém rohu asi, že? Ano, tak všechno už tam mají. Je to, no, jak to začínalo s tím internetem, to bylo těžké, protože já pracuji i venku, i tady, tak to bylo trochu těžší, ale teď už si zvykli a už mají opravdu dobré připojení všude. Ať jste se k našemu vysílání připojili odkudkoliv, nejenom z České republiky, anebo z Řecka, doufáme, že se nám vaše povídání líbilo a nezbývá nám nic jiného, než vám popřát třeba i příjemnou dovolenou v této prosluněné zemi. Kalispera, nebo jak se řekne nashledanou řecky? Adio. Adio, aha, a co je kalispera? Kalimera. Kalispera je dobrý večer a kalimera je dobrý den. Dobrý den. A adio je nashledanou. Nebo tak... jasas, to, co říká, když se vyká jasas, anebo já, je jenom když vtykám. Já to. Jasas, nebo já. Aha. Dnešním večerem nás provázela Penelope Cimprichová, která se nenarodila v Řecku, ale Řecko je její druhou domovinou. Její rodiče, oba rodiče se narodili v Řecku a přišli sem do Československa bývalého, která dlouhodobě tedy žije v České republice, ale dlouhodobě vlastně od narození, že v České republice česky hovoří stejně výborně jako řecky, dokonce umí i nadávat asi v řecky, že? Já to teda ne moc, já to vůbec nepoužívám. Nepoužívám. Takže nenadáváš řecky v Čechách, aby ti někdo nerozuměl. Nedělám to. Já si myslím, že bychom neměli nadávat. A dokázala bys třeba naše posluchače poslat řecky do Prčic? To neudělám, protože je mám ráda. Ne, určitě já si myslím, oni Řekové některé výrazy sice používají, ale kolikrát to tak nemyslí, jo? Že i když člověk zakřičí jakoby nadávkou, tak se obrátí půlka mužů a nebere to vůbec tragicky. A co třeba používají běžně, tak Řekové? Ne, no ono je to doslova... No, já si to tady můžu užít. Jo, můžeš. My jsme neformální politicky nekorektní rádio, takže můžeš, určitě. To je právě to, co jsem říkala, že zařvou, ono je to doslovný překlad, jakoby ona ne, jo, ale oni to tam tak nevnímají. Tak zařvou maláka a polovina těch chlapů se otočí. Protože to berou, že ho nějaký kamarád na něho volá. Jo, tak. Neberou to jako nějak tragicky, jo? Že některé, ono to třeba záleží, jakým výrazem to člověk řekne. Když tomu říká opravdu, ty seš ale takový a doslova to slovo tam řekne, tak to ví, že to je špatně. Ale pokud, hele, ty a teď to tam dá to slovo, tak to už se bere jako v pohodě. Jasně. Záleží na kontextu. No, přesně. Tak
my budeme přesvírat, že ti nerozumíme, když vlastně víme, co jsme po tobě chtěli, ale už jsme radši zapomněli, co to znamená. Určitě. Takže Penelope Cimprichová byla naším dnešním hostem. Lopi, my s ním moc děkujeme za tvoje krásné, úžasné, inspirativní povídání a budeme se těšit u mikrofonu Svobodného vysílače i nikdy příště. Děkuji za pozvání a všem přeju krásnou dobrou noc. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom v našem rozhlasovém archivu na stránce svobodný-vysílač.cz, ale pokud zavítáte i na náš YouTubeový kanál youtube.com/c/svobodný-vysílač-archiv, kde máme zhruba 18 000 odběratelů. Ta čísla se stále zvyšuje. My jsme velmi rádi, že odebíráte náš kanál s tisknutím červeného tlačítka v horní části obrazovky, čímž se vlastně stanete naším odběratelem kanálu Svobodného vysílače na YouTube a můžete tak poslouchat naše pořady a nic tak nezmeškáte. My doufáme, že se vám tedy tento pořad i ostatní pořady Svobodného vysílače líbí a že nám to dáte najevo třeba i sdílením tohoto pořadu na sociálních sítích, anebo případě zasláním odkazu vašim přátelům, kamarádům, známým, anebo třeba pokud jste i z řecké komunity, tak budeme rádi, pokud se k nám připojíte. Takže to by bylo všechno, od mikrofonu vás zdraví Vítek spolu s Penelope Cimprichovou. Přejeme vám pěkný večer, příjemný večer, poslech dalších pořadů Svobodného vysílače a těším se s vámi příště naslyšenou.